ten kód, aby mi ho napsala jednou a pak si ho musím udělat něco upravovat. Jo. A tak se toho naučím v Pythonu, jo. To prostě bude jednoduchý, protože ročníku studenti. Tak, dobré dopoledne, vítám na dalším čtvrtečním semináři. Milá povinnost, přivítám zde Tomáše Mančala. Byť už tady vlastně několikrát u nás byl, tak jenom krátce představím, studoval fyziku v Praze na MatFyzu a v Berlíně na Humboldtově univerzitě, pak působil nějakou dobu v zahraničí, mimo jiné Barclay, a teď je docentem na fyzikálním ústavu na MatFyzu. Zabývá se mnoha věcmi, mimo jiné aplikací kvantové teorie v oblastech, jako je biologie, o čemž tady mluvil krásně před asi třema lety, tuším. A dneska si pro nás, jak sám mi psal několikrát, přichystal troufale poněkud nekonvenčnější téma. Tak myslím si, že to je pravá příležitost předat slovo. Dobře, tak já děkuju moc za úvod. Já opravdu, když vidím ten titulek, tak jako mě jímá trošku hrůza, protože jdu asi nejspíš někam, kde se minimálně tyhle ty dvě věci vědomí, že jo, jako jedna věc, principiální hranice vědy. Zcela určitě se tady o tom mockrát mluvilo a já teda rozhodně jako nemám dostatečně, řekl bych, načteno, abych mohl tady tomhletom úplně fundovaně povídat. Tak proč vlastně vůbec tam ten titulek dávám? No, já se budu snažit vymezit nebo nějak ukázat, co myslím tím vědomím, a během té přednášky použiju asi pět slov, které popisují to, co skutečně myslím. A co se týče těch principiálních hranic vědy, zase bude poměrně brzy zřejmé, kde je nacházím a proč. Tohle téma je vlastně pro mě jako hodně podstatné, hodně dlouho jsem nad ním přemýšlel soukromně. A je to taky téma, které mě vlastně přivedlo sem do CTS, protože to bylo téma, se kterým jsem kdysi oslovil Ivana Havla. Vlastně to byl ta geneze toho mého vstupu sem před mnoha lety, jak na ten seminář, tak potom na takový ten výjezdní seminář, protože jsem se zachytil nějakých myšlenek v knize Ivanově Havlově knize o snech. A s tím jsem ho nějak jako oslovil a vlastně, když jsem tam přišel, tak jsem chtěl diskutovat tuhle věc a nějak jsme skončili diskuzema úplně jinými diskuzi u něj doma nad whisky. A tohle téma zůstalo a já jsem pořád nevěděl, koho s tím oslovit, kdo by mi k tomu mohl říct něco relevantního. A nakonec to skončilo tak, vlastně, že poměrně nedávno jsem se účastnil jakéhosi večera, kde se prolínala věda a umění, a já jsem si původně vymyslel, že tam sehraju vlastní jednoaktovou hru 13-minutovou na tohleto téma, jenže s tím mě poslali do háje, protože to byli umělci a oni samozřejmě tomu umění rozumí, a to, co dělám já, samozřejmě není umění, protože nevím. A tak jsem teda skončil tím, že mi bylo přiděleno, že musím prostě mluvit, jako udělat přednášku normální, o něčem, o čem jsem jim povídal během našich, tomu večeru předcházel asi rok, možná rok a půl různých setkávání různých umělců a vědců, a tam jsme se bavili o různých věcech. Takže já jsem tohleto téma, které jsem tam podal pod názvem Největší nic na světě, protože ten večer byl o nic, nic ve vědě, nic v umění a tak dále, tak já jsem tam teda podal tohleto pod pojmem Největší nic na světě, protože mi přijde, že právě tam, kde se potkává ta otázka nějakého subjektivního prožitku, toho vědomí, řekněme, jak jsem tady nazval, tak tam věda samozřejmě mlčí, a podle toho, s kým člověk mluví, tak je to přirozené, anebo to není přirozené. Jo? Obecně mám pocit, že lidi, kteří stojí na té jako úplně vědecké straně, tak prostě nechápou, o čem mluvím. Uvidíte sami, jestli budete mít pocit, že prostě mluvím o něčem legitimním nebo o nějakém výmyslu, který jsem si vymyslel, když jsem spal nebo tak. A nebo naopak jsou lidé, kteří řeknou, a to je přece úplně přirozené, jako takhle to je a basta. A pro mě je vlastně jako nejzajímavější pohybovat se tam uprostřed, protože tam nějak jako sám jsem, jednak mám
ten vědecký trénink a vlastně v rámci své práce stojím na nějaké jako striktní pozici vlastně, až bych řekl jako toho vědeckého materialismu v uvozovkách nebo prostě redukcionismu, protože takhle mi vychází, že se nejlépe věda dělá, jo, jako všechny ty filozofické diskuze vždycky dělám až potom separé. Ale na druhou stranu, a to je prostě takový disclaimer, který sem patří a nepatřil by třeba do jiných mých přednášek, já prostě jsem jako konvertita aktivní prostě, úplně mi to slovo nejde přes pusu, katolík, jo, protože prostě funguji v nějaký farnosti. A, ale ten disclaimer je, že právě proto, abych neměl sám pocit, že si tam do toho zanáším nějaký věci, které tam nepatří, tak prostě vycházím tady v tomhletom z té pozice toho, řekněme, extrémního materialismu. A ptám se, kam mě tenhle postoj zavede, když se budu ptát na to, čemu já tady říkám vědomí, ale zase jako nerad bych, aby měl někdo pocit, že teďka může jako vzít tohleto vědomí, najít, nebo tenhle termín, najít ho prostě ve slovníku a říct, manžel mluvil o tom a tom. Ne, já vysvětlím, o čem, o jakém aspektu vlastně budu mluvit. No, když jsem sem přišel, jsem slyšel diskuzi o umělé inteligenci, ta vlastně tady nějak jako u mě hraje roli v tom úvodu, který budu dělat. V tom večeru mě šlo o to nějak jako naladit lidi na to, aby prostě začali o tom mém tématu přemýšlet. Takže jsem se zeptal, nebo nadhazuji tady takovou otázku, jestli věda, případně umění a další lidské činnosti jsou nějak čistě lidské domény. Donedávna to tak vypadalo, že my samozřejmě jako nevíme o tom, že by někdo jiný přirozeně na téhle planetě nebo ve vesmíru dělal tyhle ty dvě věci a činil se jaksi na tom poli intelektuálním tak, jak se činíme my. Tady by se dal do toho přidat samozřejmě filozofie a tak dále. Tohle je jako remnant z toho večera, kde šlo o umění a o vědu. No a já teda osobně přes ty všechny chyby, které dneska umělá inteligence má, tak vidím, že vlastně jako umělá inteligence může velmi dobře ukázat, že tady v těchto těch doménách vlastně nějak specificky jedineční nejsme. Jo? To je vždycky něco, co se i třeba ve vědecko-fantastických povídkách a tak dále prostě vytáhne vždycky na ty mimozemšťany, že oni nemají nějaké aspekty toho našeho lidství a většinou je to nějaký soucit a já nevím co všechno, prostě nějaká ta kreativita a tak dále. Jo, stačí se podívat na prostě Star Trek a na všechny tyhle ty věci. Exemplárně je to tam vždycky předvedeno, i když si myslím, že poslední dobou je to méně a méně. Možná, že na tom má vliv právě vznik té umělé inteligence. A já si myslím, že tady se potkává něco, o čem už taky jsem hodně dlouho mluvil i ve svých vědeckých přednáškách, vždycky si tam najdu nějakých 5 minut, abych to řekl, že tím, jak se objektivizujeme, jak třeba i objektivizujeme hodnocení vědy, tak se dostáváme do pasti, kde přestáváme právě ty specifické věci typu té kreativity a tak dále, že přestáváme jim dávat prostor. Jo? A u té umělé inteligence, přes to všechno, jak je dneska velmi jako hloupá, tak si myslím, že když jí dáme dobré kritérium, tak bude ve všem, co budeme schopni hodit do těch kritérií, že bude lepší než člověk. Jo? Takže ona bude lepší než člověk v té vědě. Jo? Prostě když dobře definujeme, jaký mají být výstupy, typicky kdyby jsme jenom chtěli, aby protlačila do publikací co nejvíc článků, tak myslím si, že už dneska, při tom, jak probíhá ten proces peer review, tak by podle mě jako natlačila do těch dobrých časopisů mnohem víc než normální člověk. Takže ona bude lepší ve vědě a to si myslím, že opravdu jakékoliv kritérium si zvolíme, jednou bude schopná lepší syntézy, jo, protože prostě bude mít větší kapacity a tak dále, bude podle mě i lepší než to naše kolektivní vědectví. Jo? Prostě věda není nikdy záležitost jednotlivce, nakonec je to prostě nějaká kolektivní činnost a umělá inteligence má pravděpodobně, nebo bude mít i tu výhodu, že bude moci nasadit ty kapacity bez těch všech problémů, které my máme komunikace mezi sebou jako vědci. Jo.
Jenom k vyjasnění postojů. Já mám teďka trošku problém s tím stavět umělou inteligenci a člověka jako prostě dva světy a kontrapunkt. Co umělá inteligence jsme my. Jo, sice teda jako v masové formě a kolektivní bude využívat tu masovou jako lidskou zkušenost, ale jsme to přece my. Jo, ano, jsme to my v takovém tom jako smyslu, že to je, jsme to my stejně jako kladivo, jo, prostě já taky, když někoho zabiju kladivem, tak prostě to nemůžu říct, že to udělalo to kladivo. To dozajista, ale tady máme jako potenciál vlastně přece jenom tyhle věci oddělit. Já neříkám, že jsou jako oddělen dneska, rozhodně ne, ten feedback lidský je tam potřeba a vlastně jo, je to prostě, řekněme, otázka našeho hardwareu a tak dále. My, když budeme chtít, tak to fakt můžeme vypnout, jo. Ale to nemusí být jako nutně tak. Jo. A kladivo nikdy nebude běhat po světě. Přesně tak. Tady je prostě přece jenom nějaký potenciál, i aby to běhalo samo po světě a tak dále. Jo. Proto právě, myslím, dojdu k těm dalším věcem v umění, si myslím, že to je taky otázka toho, jestli chceme nějak to kritérium objektivizovat, jo. Jestli chceme říct, tohle je umění, tohle není umění. Jo, my můžeme taky se klidně rozhodnout, že budeme považovat za umění opravdu jenom to, co vytvořil člověk a teďka přijde ten moment, aha, ale když člověk používá umělou inteligenci, jak to je, jo? A budeme mít nějaký problém, ale v zásadě, říkám, modelový případ, tu umělou inteligenci teďka jakože odstřihneme od dalšího feedbacku nebo řekneme, ať si ho obstarává sama a když bude v budoucnu dost dobrá, ona bude prostě lepší i tady v tomhletom, jo? Stejně tak si myslím, že prostě vyrobíme robota, jo, a on bude tak dlouho pochlebovat, až se někdo chytne. Jo? Tady prostě není problém, to je, jako jak už někdo umí mluvit, tak už umí někoho i překecat a teď otázka je, co definujeme jako tu lásku. Teď budeme to měřit podle srdečního tepu nebo jak? Když jo, tak se vsadím, že bez problémů. Jo? A stejně tak, když budeme definovat, a to je to největší nebezpečí, když my budeme definovat lidství nějakým pojmem, nějakou prostě, já nevím, prostě vybereme si zase jako nějakou objektivizaci a budeme to lidství takhle definovat, tak prostě ta umělá inteligence bude lepší v tom lidství. A to nás teda vede k té otázce, jako co je člověk, odkud kam vlastně saháme, a to byla vynikající otázka s tou umělou inteligencí, je to ještě jako naše extenze, jo? Je to, jsem já člověk prostě s tím oblečením, nebo je to oblečení na mě jako na člověku. Samozřejmě ty otázky, nemám na ně odpověď, ale řekněme, že kdykoliv se do těch bodů dostaneme, vždycky je možný udělat nějaký úkrok a trošičku přimouřit oči a říct, dobře, tohle by se probralo, ale víme asi přibližně, o čem mluvíme, jo? V tom oddělení umělé inteligence a člověka. No a teďka No, to nějak je, že se musí vymyslet ta kritéria, tak to už je vlastně tím... Já myslím, že už jsme v té pasti. Tím to pro mě končí. No jasně. Uvidíme, jako kam tohle to vede. Tohle jsou otázky, na které já vlastně nedám odpověď a mám je tady jenom jakoby úvod k tomu, aby jsme se naladili vůbec na to, že musíme nějak přemýšlet, nebo že můžeme nějak přemýšlet a směrem k těm kritériím nějak jako vycházet. Jo? Ale já na ně samozřejmě na tyhle věci nemůžu dát odpověď, to bude čekat prostě generace naše budoucí a uvidíme, kam to povede. Jo? Většinou typicky prostě my si fakt nedovedeme představit, jako jsme si nedovedli představit, jaké otázky nastolí sociální sítě a internet, tak prostě my si dneska, my víme jenom, že nějaké otázky přijdou, ale jaké konkrétně budou, jaká budou jejich řešení, to prostě není teď na nás, to je buď to na nás v budoucnosti, nebo na našich dětech a tak dále. Uvidíme. No a já teda, jako když už jsme u toho lidství, tak si myslím, že tam je zcela zásadní ten třeba pojem zrovna nějaké rovnosti nebo něčeho takového, z čeho vycházíme. Zrovna u tohohle jako jsme jako lidi dost selháváme. Ale řekněme, že zase jo, budu vycházet z toho, co nejlepšího je k dispozici a rovnost mezi lidmi je zrovna nějaká věc, která hodně záleží na tom, co je teda člověk. Jo? A my máme nějaké zdroje v té křesťansko-židovské tradici, člověk stvořený obrazu božímu, což je jako vynikající koncept, si myslím, zrovna pro lidská práva. Myslím si, že tenhle zdroj pořád ještě hraje roli, byť právě ten koncept má tu jednu
jednu, jako jeden problém, čekej, to tady někde ještě musí být, jo, dobře, tenhle ten, jo, protože dneska tady v tomuhle tomu nějak jako asi už moc lidí nehoví, tak my musíme hledat nějaký sekulární zdroj a jedním z těch sekulárních zdrojů je právě předpoklad jakoby stejné vnitřní zkušenosti, jo, že jsme si v nějakém smyslu ekvivalentní a jakoby v tom smyslu, že kdybych si představ, že si můžu představit sebe, prostě existovat v těle toho druhého a můžu prostě začít vymýšlet, jak udělat svět tak, aby kdybych se náhodou býval ocitl v jeho těle, abych, já nevím, prostě netrpěl a tak dále. A teďka dost podstatné, včetně teda toho, že ta artificial intelligence nám nějakým způsobem možná umožní do tohohle trochu líp vidět, je podstatné, že je to předpoklad. Prostě my nemůžeme se jít podívat do hlavy někoho jiného a dokonce ani u té umělé inteligence prostě neumíme nic lepšího. Jo, my sice máme k dispozici všechny ten hardware, máme k dispozici všechnu tu softwarovou vrstvu i data, ale co? Jako stejně nevidíme, i kdyby teda jsme už nějakým způsobem předpokládali, že tohle to žije jako nějaké vědomí a tak dále, tak prostě pořád do něho nevidíme. Takže to, jestli jde o lidi nebo o umělou inteligenci, v podstatě nehraje žádnou roli. My musíme předpokládat, u těch lidí předpokládáme, že mají podobnou vnitřní zkušenost. No a jak říkám, tohle to je výborný, robustní koncept, na kterým se do dneška vlastně i nepřiznaně zakládá vlastně tahle ta myšlenka rovnosti lidí mezi sebou, ale ta jedna velká chyba je, že prostě tomu dneska už takhle nikdo nevěří. Jo? Dokonce si myslím, že z velké části, teď už teda zabíhám úplně mimo, ale prostě já si to možná můžu dovolit, protože tu křesťanskou tradici nějak žiju, mám pocit, že prostě z velké části už lidi zapomněli i tam na tohleto, jo? O co v té věci jde. Jo? Takže ta dělící čára podle mě tady u tohohle zrovna neběží konfesně, ale prostě běží mezi lidmi, kteří si jakoby uvědomují třeba tuhle věc zrovna nějakým způsobem, že to nejde o žádný jakoby vědecký koncept a tak dále, ale že jde o naopak jako nastavení mezilidských vztahů a vztahů třeba i k přírodě, jo, a tak dále. No a pro mě jako strašně důležité je tady koncept duše jakožto zdroje té rovnosti a identity, ale to je pro mě to podstatné, identity, protože já budu další jakoby slovo, který můžu použít na to, o čem chci mluvit, je vlastně identita. No a duše bývala garantem rovnosti před Bohem, jo, proto se vedly ty debaty typu, jako jestli má žena duši. Dlouho se předpokládalo, že je to nějaké sídlo těch specificky lidských schopností. Tady nám ta umělá inteligence jaksi ukazuje, že asi těžko, nebo já myslím, že už to víme strašně dávno, ale kdyby někdo ještě pochyboval, tak prostě teď tady má tuhle tu umělou inteligenci. Ale když, a já zase říkám, nemám prostě tyhle věci nastudovány, ale dovedu si představit, že jednou z interpretací toho Descartova, myslím tady sem, je právě jaksi ta schopnost sebeidentifikace, nebo identifikace té identity, něčeho. Já prostě vím, že jsem, protože mám ten vnitřní prožitek. No a že duše je relativně moderní koncept vlastně i v tom náboženství, to se taky dá snadno jako dohledat, takže já bych nechtěl jenom, aby se myslelo, že mám nějakou jasnou představu, co tou duší myslím. A pro mě zase jde v podstatě hlavně o tohle, že já tady v tomhle momentě myslím opravdu, mluvím o duši jako o něčem, co identifikuje toho člověka a nějak mu jako dodává tu jeho identitu, ať už před Bohem nebo před ostatními, to už je jedno a uvidíme zase, kam to povede. No a samozřejmě si jako taky musíme uvědomit, že prostě dneska už na duši a nebo ve většině těch konceptů jak vznikaly v historii, příliš moc nikdo nevěří a teďka teda jako nemluvím o věřících a nevěřících a takhle. Ptám se po lidech, kteří se intelektuálně zabývají naším postavením, jakoby lidským druhem, myslím, jakožto nějakým jako intelektuálním činitelem nebo prostě někým, kdo je a žije, takže filozofové a tak dále. Prostě tohle není podle mě jako dneska legitimní argument pro nějakou filozofickou diskuzi, jo, že duše a therefore
Jo, nic takového podle mě dneska není. Tak já se ptám teda, kam se poděla. Jo? Ona totiž jako věda má vždycky tu úžasnou schopnost vždycky něco zrušit. Jo? Prostě věda zrušila duši, stejně jako zrušila, já nevím, ty draky a věštění budoucnosti. A pak to zase samozřejmě vynalézt. Jo? Jako ty draky, vlastně stačí se podívat dneska, co nám lítá po obloze. Jako to věštění budoucnosti. Jo? Teď jsem nedávno přemýšlel o tom, myslím, že to je v Hitchhiker's Guide to Galaxy, kde je nějaká nastíněná taková nějaká gramatika pro ty situace, když cestujete v čase. Jo? Jak říct, jo, čas, teď já nevím, prostě předbudoucí, který vychází z minulosti, jo? A tak, když se něco stalo v minulosti a pak se to stalo v budoucnosti, protože tam někdo přicestoval, nebo obráceně. A my samozřejmě dneska už takhle mluvíme. Já se ráno podívám na hodinky, vidím, že ve 3 hodiny bude pršet. A pak ve 12 se podívám a vidím, ono nebude pršet, ježkovi, změnilo se počasí, jo? Prostě ve 3 hodiny už nebude pršet. Jo? Teď vlastně jako člověk začíná přemýšlet tímhletím způsobem, že i v budoucnosti se může něco změnit, jo? Přestože ta budoucnost ještě nenastala. Takže my prostě máme všechny tyhle ty aspekty tady kolem nás a nějakým způsobem za ně může věda nebo ten pokrok. A co se týče té duše, tak duše se poděla sem. Jo? Podívejme se dneska na typický příklad. Prostě mám starý iPhone, večer ho odložím. Já mám teda opravdu hodně starý, tak až si koupím nový, tak ho položím večer na noční stolek. Nechám ho předstěhovat do toho nového, ráno se probudím a tam bude vlastně všechno tak, jako bylo v tom mým starým. Hardware je jiný, vlastně i softwarová vrstva je jiná, ale to zásadní, co jak si identifikuje to jako můj telefon, tam bude nově. Takže my tady máme nějaké stěhování duší a la pokrok a la dnešní technologie. No ale dnešní technologie nebo věda obecně vždycky samozřejmě umí jít o krok dál. Jo? To jo, ještě tady mám tuhletu věc. Když jsem dal do takového generátoru obrázků upload your mind to a cloud, tak vylezla spousta nesmyslů a jediný tohle to nějak tak trošičku vypadá, jako že ta umělá inteligence svým způsobem pochopila, o co tam jde. No a mě vlastně o tuhletu otázku, jestli něco takového jde přenést tu naši mysl a tak dále do zařízení, ve kterém by pak samozřejmě šlo dělat i tohleto stěhování duší, jo, stěhování ze zařízení do nového zařízení, a tím si zajistit nějakou věčnost, jestli tahle ta věc vlastně jako vůbec může jít. No, a jak jsem říkal, věda vždycky umí víc. Věda umí nejenom stěhovat ty duše, ale ona je umí i kopírovat. A to bude nějaká, to je vlastně ten problém, jo, který teď nastínuji. Takže já si můžu... Protože jsi si definoval duši jako nějaký telefon, jo. No, teď, ano, to... Jo, ona ho z toho novýho do toho starého neumí přestěhovat, jo. Ale umí, já to můžu hned přestěhovat neumí, zpátky. Když vezmu ten tlačítkovej, tak mi to tam nenacuje. Ne, tady, ale tak jo, jak víme, o čem mluvíme. Mluvíme o konkrétní, tohle to samozřejmě vyžaduje nějaký software, jo, tohle to přestěhování je opravdu něco, kde prostě natáhnu tu věc do cloudu, vrátím ji, dám ji sem a můžu to udělat i zpátky, jo, prostě není problém v tomhletom případě, dokud samozřejmě se nějakým způsobem úplně nerozejdu s tím hardwarem, ale v tu chvíli, kdy to provedu, tak to jde samozřejmě i zpět. Ale hlavní tam je, že jako můžu tuhletu duši kopírovat, jo? Tuhletu v uvozovkách duši, jo? Tu vědeckou, řekněme, můžu kopírovat. No a to není ale nic nového pro sci-fi literaturu a pro sci-fi umění. Byste říct jedno nebo dvě věty o tom, co myslíte o duši, protože já chápu, že to, jako, že to je metafora. Já se přiznám, že zatím to míří tak hrozně široce, že moc jako nevím, jestli myslíte jako ty kvália nebo ten jako myšlenkový proces. No, ke kvalím se možná taky dostaneme. Jo. Já jako zase budu vycházet, proto je tady ta sci-fi literatura z toho, jo, že jsem slyšel mockrát lidi říkat, no my si jednou budeme prostě tu naši mysl prostě přetahovat do počítače a tak dále. Jo. Takže řekněme, bez nějakých jako detailů, myslím tím všechno, co je podstatné pro ten náš jakoby duchovní proces. Jo. Měla by být, pokud teda v nějakém smyslu velmi rozšířeném funguje mozek jako počítač, jo? Prostě je to přece jenom hardware, ve kterém probíhají chemické procesy, je v nějakém stavu a tak dále. Tak já bych mohl tenhle ten stav svým způsobem nějak dobře reprezentovat, přetáhnout ho teda do počítače.
A to by bylo ekvivalentní tady tomuhle tomu přechodu z jednoho do jiného svým způsobem ekvivalentního hardwareu. A ten hardware ale není ekvivalentní. Jo? Víme, že v tom starém prostě bude nejspíš jiná verze, nebo může být i jiná verze, verze toho operačního systému a tak dále. Takže mě jde v podstatě o to, nebo mířím na tu možnost člověka jako takového skopírovat nebo přesunout tu jeho jako mysl, to podstatné z něho, to netělesné, to, co se týká stavu mozku a tak dále, přenést do nějakého jiného hardwareu, já nevím co, přečkat operaci, jo, prostě těch možností je strašně moc, nebo jak uvidíme tady v téhle té diskuzi té sci-fi literatury a sci-fi umění, člověka vlastně nějak ochránit před něčím, co by se mu nelíbilo obecně, jo? Nebo prostě ho nechat žít věčně, jo. Tak. Já si to můžu dotaz, ale a podle vás teda, pokud bychom jako byli technologicky schopni to, že teda přesně, jak mi se líbí ta metafora s tím mozkem víc než tím teda s tím mobilem, jo, že teda přesně skopírujeme stav všech molekul jako toho mozku, přesně do jiného mozku, tak přeci pokud definujete jako mys, jako duši, jako tohle všechno teda, jak to tam funguje, tak v momentě, kdy to uděláte a ten druhý subjekt zažije něco, nějaký vnitřní jako output jiný než ten můj moc, mohl být skopírovat, tak už to nejsem já, tak už to ale to je jako něco jiného. To je úplně to samé s těma mobilama. To není kopírování v tom smyslu, že je to dvakrát to stejný, že s tou identitou, to bude jiná identita. Ale to nikdy, takovýhle kopírování neexistuje, jako je nemůžu zaručit, že když udělám kopii něčeho, třeba CDčka, že ho nepoškrábu, to jedno z nich, jo, to prostě, kopírování... Podle mě tam jde o to nezaměňovat tohle všechno, o čem vy mluvíte, s tím mobilem i tady s tím mozkem, tak je furt jenom kopírování. Podle mě to stěhování jde o to, jakoby, já o tom taky mluvu pořád, že se vyrobí ten exokortex, který já budu prostě s ním pomalu srůstat, činit ho součástí sebe sama, a jakože každý neuron nebo každý kousek mozku je v principu nahraditelný, tak já se musím dostat do stavu, kdy já už jsem tak jako obřímý myslící systém, že i ten původní kernel, který vychází z toho mýho mozku, je v principu nahraditelný. Já se nemůžu takhle skopírovat, to samozřejmě, jo, jako to je zlomení té tyče a ze zlomení tyče nikdy nedostanu nic jiného než dvě tyče, jo, prostě tam musí být ta, jako ta kontinuita, propojená s tou pamětí a tím budováním té identity, ale, že jo? Ale pak je to rozdíl mezi kopírováním a přesunem, že to jsou vlastně. Přesně, ale já jsem ano, že to bude... Ano, to tam samozřejmě bude, jo? To tam samozřejmě bude. A teďka pozor, jo? To je prostě proč jsem strašně rád šel s tímhle tématem sem, jo? Protože já jsem mluvil na už dvou místech a tam jsem měl pocit, že nejenom, že nejsem jako, že se mnou lidi nesouhlasí, to je jako normálka, ale že vlastně vůbec nevědí, o čem mluvím. Jo? A tady v té diskuzi už vidím, že tady mnoho lidí ví, o čem mluvím a že jim to, a zase prostě dopadneme tak, že naopak tady to bude pro všechny přirozený a proč vůbec tady o tom mluvím. Jo? Ale pro všechny ne, jo, dobře, jako, ale prostě... budou tady... smrtelný, jo. No, no, no jasně, ano. Jo, tak tohle je samozřejmě velmi, velmi zajímavý nebo důležitý moment, protože třeba pro mě jako ty první impulzy, kdy jsem začal tady o tomhle přemýšlet, byly právě přesně tyhle ty myšlenkové pokusy s tím, jo, když prostě nahradím postupně v tom mozku prostě veškerou hmotu, což se ve svým způsobem i jako děje, tak pořád tam ale zůstává něco, co mě identifikuje, jo, já si to představuju pořád jako prostě plamen, jo, když mám plamen, tak prostě tam hoří pořád jiné molekuly, ale ten plamen si nic neuvědomuje, jo? Ale já ho vidím pořád jako nějakou identitu. To je moje konstrukce samozřejmě. Jo? Ale tady v tomhle momentě je ten plamen, což je mimo jiné jako docela dobrá náboženská... jako... tam prostě ten plamen je jakoby představuje něco, co se děje ve mně. Ve mně se může vyměnit veškerá hmota a pořád prostě zůstávám tím samým. Ale to není problém, protože tam bych ještě mohl pořád argumentovat pojmem stavu. Jo, ten stav zůstává stejný, i když jsem, nebo kontinuální, i když jsem vyměnil tu hmotu, to není vlastně úplně jako to gro a to podstatné. Ještě nějaké dotazy v ten moment? Já mám jako drobnost biologie, že jo, opravdu ten mozek, že jo, se neobnovuje, ten je celý, jo, ten, jo, jsou jo. Fakt ty buňky nadrátovaný, jo, a obnovu se jenom jako naprosto v minimální jako míře a množství, ale možná to něco znamená, protože tím se liší od zbytku těla, že jo.
Ale stejně tam dochází k látkový výměně. Jako, možná, že jo, i třeba že jo, veškerý ty jako neurotransmitery a tak dále, všechno je to prostě pořád látky, které přichází, odchází. Jo, prostě musím mluvit o stavu, nemůžu mluvit o tom hardwareu, jako že mi vlastně nějak nutně definuje. I když tohle je jako dobrý point s tím, že se mozek neobnovuje. Dobře. A třeba molekuly těch membrán už se obměňují, jo? Tam jako tam... Ale to bude prostě. Jo, no, tak to už je zase samozřejmě. Mozky jsou opravdu v biologickém světě naprostý unikát v tomhle. A asi to něco jako znamená, jo? Ale to ne... To je právě jako... To jsou omezení, které... Já tady vždycky jako moje přirovnání je prostě s tím letem, že jo, my taky jako celou dobu vidíme, ptáci umějí lítat a dělají to nějakým konkrétním způsobem, lidi vymysleli způsob, který je pro jejich účely lepší, jo, takže my vlastně můžeme, my si můžeme představovat, že můžeme vyjít téměř u všeho, jako řekněme za to, co poskytuje příroda, mohlo by to být i situace toho mozku, tady tenhle ten postup, řekněme toho jako postupného přesouvání někam, zní jako tahle věc, ale prostě můžeme narazit na to, že to prostě nejde. Jo? Neříkám, že tady, já rozhodně k tomu nebudu mít co říct. Ale pojďme teda do té sci-fi literatury. Já jsem se koukal, už jsem si myslel, že si budu muset něco přečíst, ale nějak se mi nedařilo najít dobrý knihy, o kterých bych si myslel, že by se lidi mohli na ně rychle podívat, nebo které jsou všechny k dispozici a tak dále. Prostě nějak v té knižní formě to tentokrát nezabralo. Tak jsem našel tři filmy nebo seriály, kde se diskutují vlastně tři postupně, kde se diskutují různá témata, ne tři, ale různá témata, která se tady k tomu váží a která právě jsem doufal, že když narazím na to obecenstvo, který prostě mě nebude chápat, tak tady v tomhle by snad mohlo pochopit, že alespoň jako někdo to chápe, nebo někdo ty aspekty zobrazuje. Jo? To znamená, že to není něco, co jsem si vymyslel nutně já sám v hlavě. Tak první je teda momentální zpracování nadace, které jako, nevím, no, já jsem se na to přestal koukat, protože už... Nevím, nějak mám rád to původní knižní zpracování a tady se mě to nějak odchylovalo moc daleko. Pak, to je nějaká, to jsou nějaký... To je to seriál, věc, teďka běží na Netflixu, myslím, už druhá řada je a jako je to dost loosely založený na tom Asimovově, co to je, kolik jich je, 10 možná, nebo tak celkově těch knih, ale... Budou tam nějaký aspekty, které se právě týkají tady toho, o čem mluvím, zejména v té postavě, která je zase úplně jiná než v knize toho galaktického císaře. Tady v Avatarovi je taky, jo, překvapivě vlastně několik momentů, který tady můžu využít a potom ještě méně známý film Labutí píseň, to je myslím z produkce Apple, to je takový jako velmi, velmi řekněme, emotivní snímek, který vlastně představuje nějakou jako nejjednodušší verzi toho, o čem chci mluvit a proto jim taky začnu. Tam je poměrně jednoduchý ten námět, jakýsi otec rodiny, je mu diagnostikovaná smrtelná genetická nemoc a aby teda ochránil tu svoji rodinu před tím zážitkem svého umírání předčasného, tak se nechá naklonovat, nechá si udělat kopii, do kterého je teda tak přesunuta kopie jeho mysli a tenhle ten klon po jeho smrti zastoupí místo v té rodině. Jo. Teď tady máme tu situaci, kdy prostě došlo k nějakému kopírování, ale samozřejmě identita toho originálu je fyzicky zaručená. Ten originál tam je, ta kopie sdílí sice veškeré vzpomínky a je vlastně pro tu rodinu nerozpoznatelná, nebo lze to udělat tak, aby byla naprosto nerozpoznatelná. Nicméně oni dva, že vědí, kdo je kdo a vědí to jednak proto, že jeden z nich teda má pořád tu genetickou nemoc, která je nevyléčitelná, ten klon to nemá a ještě vlastně, aby, protože samozřejmě sdílí ty vzpomínky, tak aby ten klon věděl, kdo vlastně je, tak má ještě nějaký znamínko, nebo co, kam se může podívat. Genetika není teda součást toho transferu. No, ta genetika, tak tady, že jo, ten oni jsou... Neumře, jako ne, oni jsou jakoby, že víceméně geneticky
stejný až na tu poruchu. Jo? Je to film, já upozorňuji, že je to film. aby jsme se nedostali. Jo, takže tady pro mě jako takový motivy jsou strašně důležitý. Jednak teda zaručení toho originálu, tou jeho fyzickou přítomností a tím, že není zrušen nějak. Jo, je z něj, ta mysl je pravděpodobně, tam se to nějak moc nerozvádí, ale pravděpodobně prostě se nechá udělat tělo, že jo, podle genetického plánu a pak se nějakým způsobem přestěhuje do toho těla ta mysl. Přestěhuje, okopíruje právě. Tak a je tu ještě ten aspekt toho... A to se musí updateovat, že jo? Oni prostě druhý den jako... Ne, já myslím, že nemusí, protože oni prochází ještě navíc jako spolu nějakým tréninkem, jo? Že postupně se ujišťuje ta firma, že jo? Tady se myslí i o tom, že na to, že si takovýhle věci nemusí úplně vít, že jsou opravdu jako, že jsou oba stejně schopní, jo? Že nejsou, řekněme, moc poznat, ale oni se mezi sebou klidně pohádají, jo? Protože tenhle ten pravej, ten originál, jo, tam je jako i vlastně diskutovaný nebo nějak jako stvárnění takového trauma jednak toho originálu z toho, že on tam už nebude, tady někdo úplně cizí, byť v nějaký moment úplně stejný, převezme jeho místo v té rodině. Tohle to je skoro doslova povídka Grega Igna, Learning to be me. Jo, já jsem se nepodíval, čekal, jako na čem je to založený. Já bych čekal, že to bude dost lepší, než ten seriál. Jako to Greg Igna je jako dosa drsný hard sci-fi. Spisovatel, který spoustu těchto myšlenek jako má, jo. Tak hrozně doporučuju to jako lepší než... Určitě, ne, určitě je to lepší. Já jako jenom prostě, když přijdete před středoškoláky a tady bych jim ukázal stránky z té knížky, já si myslím, že vždycky lepší ukázat obrázek, jo, to je prostě z pedagogických důvodů. Já jsem začal s tím, že jsem si našel nějaký seznam literatury, pak jsem šel do knihovny, dokonce jsem si tu jednu knížku půjčil a když jsem neměl čas 3 týdny otevřít, tak jsem si říkal, to je beznadějný, musíme na něco jiného. Takže jsem začal s filmy. Ale jako na druhou stranu, ku podivu... A na ty jste měl čas, jo? Ne, na ty jsem neměl čas. Tenhle ten film, tam je to ještě úplně... Tak to jsou takový ty večery, kdy s manželkou usínáme před televizí většinou. A tady tenhle film, ale já už jsem u něj neusnul, protože od chvíle, kdy jsem jako otec rodiny, tak tohle to bylo pro mě tak těžké téma, že jsem šel spát, než to skončilo a pak jsem se zeptal nakonec manželky a už jsem to prostě nikdy nebyl schopný dokoukat. Jo? Takže já tady mluvím trošičku o něčem, co jsem, já jsem ten konec neviděl, ale nechal jsem si ho vyprávět. Jo. Prostě jsem to neunes. Jo. A tak proto chápu ty traumata, který má jak ten originál, tak ten novej, který zase si uvědomuje, že je novej. Že ono to nakonec skončí tak, že oni mu tu trénovací fázi vymažou právě. Na konci to bude tak a to je zase, tahle věc je strašně podstatná. Ta rodina není schopná rozlišit ten originál od té kopie. A navíc oni zajistí i to, že se neprořekne, protože mu prostě tuhle tu část vymažou a bude tam prostě do té rodiny vlastně jako připravený, opravdu jako považující se za ten originál, sám on. Jo. A teda proč vlastně tohle chci mluvit? No, mluvíme o tom, jak je to s tím kopírováním, tak aby se mohla, právě to kopírování je něco, co vyžaduje tu nerozlišitelnost. Jo? Nebo nerozlišitelnost umožňuje kopírování. Jo? My jsme tady diskutovali, že oni samozřejmě v tu chvíli, kdy začnou mít svoje vlastní prožitky, tak už jsou identifikovatelní. To je zřejmé. Ale když si představíme, že teda jde o kopírování stavu, tak principiálně, pokud ten stav jsem schopen kopírovat, tak dělám vlastně, vytvořím v nějaký moment dvě nerozlišitelné kopie. A tam právě jako nastává ten problém s tím stěhováním té duše nebo já nevím čeho, že v tomhle případě bych opravdu, já kdybych byl kopírován, já bych se prostě asi nemohl objevit samozřejmě ve dvou kopiích najednou. Tam mi musí být něco, co identifikuje mě, ale zase na druhou stranu, z toho hlediska fyzikálního a tady nějak jako, nebo řekněme přírodovědného, materiálního, informatického, nevidím, kde bych měl, kam bych měl dát tuhletu vlaječku toho rozlišení, toho původního,
a toho skopírovaného. Jo? Proto jsem tam říkal, že si ty kopie těch mobilů můžu udělat tři a v jistém smyslu tím ztrácí ty tři nějakou tu identitu. Jo? A tady teda jde o to, že vlastně u kopírování jde asi tak o to, že prostě existuje nějaká limita fyzikální nerozlišitelnosti. Prostě elementární částice jsou nerozlišitelné v tom smyslu, že nemůžu si nějak označkovat elektron, nemůžu si označkovat prostě proton, tyhle věci nejdou označkovat. Jo? Dokonce molekuly a tak dále, pořád se to všechno chová v jistém smyslu jako nerozlišitelné entity a jejich stav bych teda teoreticky opravdu mohl kopírovat až úplně na tu fyzikální nerozlišitelnost. Jo? Tady samozřejmě to tak není, tady je ta genetická nemoc a tak dále, ale kdybych si to představil čistě jenom jako myšlenkový pokus, teď vezmu jeden fyzikální objekt myslícího člověka, vytvořím dva fyzikální objekty, dva myslící lidi, tak já bych tady měl prostě problém s identifikací originálu a s identifikací toho. No ale pokud teda přijmeme to, že v momentě, kdy jsou vystaveni nějakým jako podmětům a teda tím pádem už jsou rozlišitelní, mm-hmm. tak to jsem si říkal, že je tam moment, kdy teda to nedokážem, ale ten moment je přece jako nekonečně malý v čase, že jo? Jo, protože jako to je, no, to je, ale ten problém je, tak my se dostaneme k tomu, jo, ale já to řeknu třeba jako teďka hned takový ten zásadní myšlenkový pokus je, že řekněme, přijdu na to, že teda kopírovat takhle moc nejde, ale že to jde udělat jako v tom Star Treku, prostě rozhmotnit a zase zhmotnit, ale tam já nevidím jako příliš mnoho důvodů, proč by nemělo jít teda udělat kopii té informace, kterou přenáším, tak já udělám teda zhmotním dva dveře A, dveře B, já tam vlezu, vylezou dva na druhé straně na té lodi, třeba vylezou dva já, a teď já si představuju, že já mohu vylézt pouze z jedných dveří. Já prostě tam vlezu teďka, ale podstatně je, abyste si představovali, ne já, ale vy. Jo? Vy si musíte představovat, že tam lezete a že vylezete a teďka vylezete v dveřích A a říkáte si, tady je někdo jiný, on má sice před chvilkou měl úplně stejný vlastnosti jako já, tím, že vylez z těch dveří B je už je jiný a já ho vidím jako někoho jiného. A teďka samozřejmě já si myslím, že není možný, abych se nějak identifikoval s oběma. A otázka je, proč jsem se teda identifikoval s dveřmi A, nikoli s dveřmi B. A kdo je ten ve dveřích B? A teď ještě samozřejmě platí, že pravděpodobně, ale zcela určitě ten z dveří B přimyslí to samý a kdokoliv z vnějšku není schopen říct, kdo z nás jsem já. Jo? Jako myslím ve smyslu toho, kdo to prožívá, kdo to viděl. Dostaneme se k tomu, ale tohle je to gro toho problému. Vlastně, kdy dělám něco, co třeba z pohledu té vědy nebo toho postoje čistě redukcionistického, má být kompletní kopie. Ale já sám ve svém prožitku vidím, že to je hloupost. Nebo řekněme, já vidím na první pohled, že to tak není. Já se liším od toho druhého, protože na něj koukám. Jo? Ale zase je pravda, že nikdo z vnějšku není schopen k tomu v zásadě jako nic říct. To znamená, ta objektivizace vědecká funguje. Všechno, jako věda, cokoliv předpovídá, cokoliv tady provedla a tak dále, všechno funguje. Není možné si ověřit, že to nefunguje. Ale já jediný vlastně ve svém vnitřním prožitku, ale na druhou stranu každý z vás, kdo by tím prošel, vidíte, že prostě vy, ale taky ten druhej, jo. Ano, i ten druhej, to je právě to zajímavý. I ten druhej, ale já nemůžu zabránit tomu, abych ho viděl jako toho druhého. On mě samozřejmě taky, ale k tomu se zase dostaneme. Podotknu, že tady jako je nějaká hrozně silný implicitní kontinuity já. Přesně tak. A mně přijde, že to v tomhle případě už jako skoro přidáší víc zmatení než jako vhledu. Prostě máme nějakou jako subjektivní zkušenost s tím, že já je kontinuální, ale jako jsou nějaké situace, kdy jako kontinuální zkušenosti být nemusí. Jako, když půjdete na nějakou jako mozkovou operaci, jo. Kdy vás jako anesteziolog kompletně uspí, pak vám se budou jako vrtat v hlavě, tak když to jako dostatečně zkazej, jako tam je kontinuum mezi tím, kdy to neskazej vůbec, tak jste mrtvej. A mezi tím jako je kontinuum toho, jak moc vám můžou poškodit mozek a jakoby taky je to jako myšlenkový, ne moc hezký, ale myšlenkový experiment tady taky jako, tak spíš jako mně přijde, že hlavně, že primárně co dělá je to, že říká, že to je všechno jako kontinuum a že jako kontinuum, jak moc jsem jako já,
jak moc je to jako přesný. Ale taky jakoby, trošku zpochybně to, jestli ta kontinuita toho já, nebo ty vaše experimenty, které říkáte, jestli to vůbec jako dobrý předpoklad, jestli to vůbec jako předpokládat, že se já probudím v jednom tom těle, ne? Prostě, tak je totiž možné, že budou existovat dvě bytosti, které budou mít úplně ten samý prožitek, to, jako, to je to, nás ukazujete. Já si myslím, že budou. Mně přijde, že tenhle jako použít slovo já, když se chceme bavit o takhle jakoby zajímavých, abstraktních, jako neběžných jako situacích, tak je jako skoro škodlivé. No jo, takový jako mindstopper, jakože prostě člověk řekne, tak kde jsem teda já, a už se neptá jako na to, jaké jsou další vlastnosti té situace, které jsou zajímavé nebo důležité. Jo. Já k tomu říkám, že teda jsem jako na to asi větší expert jako filozofa, ale přeci to je jako takový dobrý dotaz, jestli před 10 lety, jo, když si vzpomínám, jako tak, jako my říkáme, že jsem to byl já, jo, ale jakoby, ale je to opravdu tak, jakoby, protože dneska se spousta lidí říká, já jsem úplně jiný člověk, než jsem byl před 10 lety. Jo, tak tyhle ty dvě věci se teda úplně jako kontradukují. A v tomhle případě je to hrozně důležitý v tomhle tom experimentu, že jo? Protože podle mě už ani je to, v tu chvíli jsou jakoby oba já, co si myslí oni sami jako já, ale není to ta stejná věc, protože v momentu to v nekonečně malém čase se to prostě staly dvě různé věci, které se obě říkají já, ale už to ani jedna nemůže identifikovat s tou zpětně, že jo? Navíc si nepamatuju, co bylo před 10 lety. No jasně. Já myslím, že s tímhle tím souvisí jedna otázka, kterou jsem dostal v té úplně první přednášce, a to byla otázka, jestli teda ta kopie, nebo to je schopná říct, že je kopie. A já si myslím, že prostě není. Jo. Já uznávám se vším všudy, že ten druhý teda, já u toho já zůstanu, ale ještě k tomu něco řeknu, já u toho já prostě zůstanu a... Já prostě jsem ochoten dát tomu druhému jakýkoliv třeba lidský práva, prostě všechno, protože uznávám, že je objektivně se mnou v nějakém výchozím bodu identický. Ale o tohle mě tak ani nejde. Mně právě jde o to prozkoumat, jak je to s tou kontinuitou toho já. Jo, já jako kontinuální třeba v čase to... Já nevím, jestli bych tomu neříkal kontinuita, prostě když usnu, tak o sobě nic nevím, jo? To je taková nějaká jako, je to taková kvazi kontinuita, protože já myslím, že já, když jsem jel sem, tak jsem kolik sekund celé té 3/4 hodiny, než jsem se sem dostal, jsem byl opravdu při vědomí si sebe sama, to moc asi ne, že jo? Jako my, ta naše mysl nefunguje při tom uvědomování si třeba toho svého jako partikulárního pohledu na svět, prostě nefungujeme kontinuálně. Jo? A mozek na nás hraje jako spoustu triků, jo? Kdy prostě věci, které zřejmě jako objektivně jinde vidíme jako kontinuální, tak třeba nejsou, jo, typicky takový ten experiment se zrcátkem, když se budu koukat sobě do očí v zrcátku, do jednoho, do druhého oka, tak já prostě vidím vlastně pořád jenom, že koukám na jedno anebo na druhý oko. A když vedle můj kolega bude tohle dělat, tenhle experiment, budu se koukat na jeho oči, tak uvidím, jak krásně přejíždí a uvidím ten kontinuální pohyb. Ale když to dělám já, sám na sebe, tak mozek na mě hraje jakousi hru, že mi nedovolí tuhle kontinuitu vidět. Takže já jako vůbec nevidím to vědomí nebo toto uvědomění si sebe jako něco kontinuálního v tom smyslu, že by to bylo kontinuální v čase, ale samozřejmě my tady mluvíme o kontinuitě, řekněme, jako na nějaké jak tuhle tu kontinuitu. Prostě to je jakoby kontinuita té identity. Jo? No a mimochodem tohle všechny otázky, no mě to hrozně připomíná, že nemusíme jenom chodit jakoby do sci-fi tohle, ale prostě to 17. století, ty Descartovy, ano. Filozofii, včetně toho, že prostě to myslím, tady jsem jenom bodová jistota, ano. Jo. A problém té kontinuity toho já, který musí pak řešit přes tu kreaci o kontinua, protože to je vlastně jediný, co to vlastně zaručí, tak to tam vlastně, jako mnoha věcí tam vlastně je. Jako. Já právě jako myslím si, že to prostě pořád zůstává problémem, jeho řešení, já ho tady nějak moc jako nenabízím, ale prostě jeho řešení v různých dobách bylo různě přijatelné a my teďka stojíme v situaci, kde si myslím, že z pohledu nějaké jakékoliv vědy vlastně je to naprosto neřešitelný problém, protože už ani neuznáváme, že je to problém. Jo. A jediný moment, kde si myslím, že to jako je možné uznat, je zase jako zpět do toho Descartovského myslím tedy sem, vlastně do tohle momentu. A ty všechny moje představy vychází z toho, že je možné tenhle ten experiment zopakovat před a po nějakým takovýmhle dělením. Ale zase,
prostě můžu ho zopakovat obě ty kopie, to je ten celý ten problém, ale já nejsem schopen to vnímat jako, jako dvě objektivně stejné dva objektivně stejné prožitky. Ten individuální prožitek, ta moje vlastní perspektiva, jestli vyjdu ze dveří A nebo B, ta prostě je pro mě jedna. Jo, a tak dobře, je to předpoklad, ale je to opravdu předpoklad, který je nějak... Prostě tenhle předpoklad já jsem ochoten udělat. Já jsem i ochoten si představit, že já do toho vlezu a už se jakožto já nikdy neprobudím, protože ty dvě kopie nebudou mít to, ten můj, jakoby, to, jo, tam bude něco, co někdo, kdo má tyhle ty prožitky, OK, ale stejně tak, jako když jdu spát, nevím, jestli se ráno probudím a jednou se prostě neprobudím a nemám tušení, co se se mnou stane, přímě řečeno, to nějak jako není součást mýho katolictví, tady mít tuhle tu jistotu, jo, tak no, možná, že jo, to zajímavá možnost samozřejmě. Jo, tak postupujeme velmi pomalu, což asi je správně v tomhletom případě. Tak já teda zkusím teďka postoupit, uvidíme, jestli jsme už vlastně neprošli všechny ty podstatné věci, které chci ilustrovat na jiných filmech, a tak to případně projedeme rychleji. Druhé dílko, kde se něco zajímavého děje, je ten Avatar. Pro mě jako vlastně ta chvíle, kdy jsem si uvědomil, že to je relevantní, je tenhle druhý díl, ten, co běžel nedávno. Ale vlastně hodně se toho stalo už v tom prvním díle. Tam máme nějakého toho hrdinu, který ovládá nějakého toho svého avatara, pravděpodobně ho ovládá nějak na dálku, tam asi jako těžko. On ho ovládá prostě svojí myslí, ale samozřejmě ve chvíli, kdy se jako roztrhnou, tak on je pořád prostě někde v nějaké té koji a tak dále. No ale nakonec z různých důvodů si zvolí přenos do toho svého avatara natrvalo. A teď je podstatné, že tohle v tom nastavení toho filmu ta technologie jejich jako neumí. Jo? Tohle to neumí a musí to Jakeovo vědomí být přeneseno vlastně magicky, nějakým tím bytím té planety, tou Eivou. Jo? Magicky to je taky pro mě vlastně terminus technicus, jo? To je něco, co je mimo vlastně vědu a svým způsobem i mimo náboženství, jo? Protože prostě to je taky ta zakázaná věc v uvozovkách. Jo? To je něco, když si člověk představuje, že Bůh funguje jako magie, jo? Že prostě... No, známe to prostě, pomodlím se a bude mi splněno. Jo, takhle nějak to tady prostě nefunguje a proto to nemůže dělat lidská technologie, to přenesení, ale dělá to ta Eiva. No a tady teda už jde o nějaký přenos té identity, toho vědomí. Jo. A tady je taky podstatný vlastně vidět, že oni si tady ty tvůrci uvědomují, že to kopírování tu lidskou identitu prostě nepřenáší. Jo. A tam to teda podstrhují další postavy v Avataru 2. Jednou z tou podstavou je plukovník Quaritch, který je jakousi kopií vlastně, to je zase další avatar, do kterého byla dána kopie mysli takového toho největšího zloducha z prvního dílu. No a ten zloduch tady... On umírá na konci prvního dílu, ani nevíme, že nějaká kopie jeho mysli existovala, ale ze zálohy ho teda vytvoří a tady on mluví sám se sebou, že jo, tady si potom skopírování té mysli si tady nahrál nějaký vzkaz pro sebe, protože to je prostě nějaká záloha, takže on už je teďka v tom modrém těle, který může fungovat na té planetě, ale jinak by člověk teda řekl, že je to ten plukovník Quaritch. A on teda ale ví, že je kopie, jo, dozví se to tady a nějak to jako strašně rychle přijme, že to tak je, ono taky jsem modrej, tak asi nejsem ten, co jsem býval. A ono to jde tak daleko, že on vlastně jako odmítá vlastně přijmout i svého syna s tím argumentem, že vlastně to není jeho syn, to je syn toho druhýho. Jo. Takže tady máme nějaký tenhle ten
Tady máme právě znova podtrženo to, že přenos není to samé, co kopírování, nelze to... Ty modrý v tom filmu se můžou setkat s těma nemodrýma. Můžou, tady ten on má takhle masku, aby mohl tam vůbec dýchat, jo, na té planetě. Ta planeta má asi evidentně má správný tlak, správnou teplotu, složení atmosféry není úplně správný, co tam říkali, 3 minuty a je po vás, zatímco tyhle jsou samozřejmě odolnější, tak ty vydržejí 15 minut v té lidské atmosféře nebo něco takového. Jo, prostě jsou ve všech směrech lepší, jsou větší, jsou krásnější, jsou modřejší, prostě ale tady teda pro mě je tady podstatné, že tohle nějak jako ukazuje, že si alespoň někdo tady v téhle té tvůrčí komunitě uvědomuje, že kopírování prostě není to samé, co přenos a k tomu přenosu potřebujeme něco úplně jiného než tyhle ty kopírovací technologie. A to jako já osobně to považuji vlastně insult, jako urážku té materiální vědy, která vlastně by řekla, jo, všichni tyhle ty Samové, Harrisové, nebo jak se jmenují, by řekli prostě, tak jako to vědomí není nic jiného než ten počítač pořádnej, ale prostě není to nic jiného. Jo? Ale tady prostě říct, že to ta pokročilá technologie neumí a potřebuje na to nějakou tu EIVu, tak to je podle mě prostě vyloženě jako do tváře políček. Tomuhle předpokladu, že v tom lidském vědomí teda je všechno popsatelné na základě té redukcionistické vědy. Jo, a tohle je prostě, protože tady říkám tohle, tak jsem předesílal, že prostě jako mě určitě někdo na internetu může najít, jako že funguju v nějaký té farnosti a já tvrdím, že tohle s tím nemá vůbec nic společného. Jo? Tohle jsou prostě nějaký úplně z jiného proudu myšlenky, které sice povrchně vypadají, jako že tady si přihřívám nějakou věroučnou polívčičku, ale prostě není to tak. Jo? V tomhle zase musíte spolehnout se pouze na můj vnitřní prožitek, že já garantuji, že to spolu nemá nic společného. Myslím jako motivačně minimálně. Jo, a teď ten přenos by vyžadoval minimálně to, že bych přenášel něco, co nejde kopírovat. Jo. A to je právě ta věc, se kterou má ta věda problém. Tam to něco nekopírovatelné, který by se jako přeneslo, ta identita toho člověka, tam prostě nemá žádné místo. A proto v té mé původní přednášce to byla přenáška. Já si budete říkat, že kvantový stavy jsou nekopírovatelné. Jo, to budu říkat, ale to s tím taky nesouvisí. Jo, tomu se podíváme. Jo, protože zase, tady už by to, ano, naprosto správně, jako tady už by člověk mohl myslet, že já teda půjdu tím směrem, řeknu, kvantová mechanika to řeší, protože je no cloning theorem a tím pádem kvantová mysl. Já mám mnoho důvodů, proč si myslet, že mysl není kvantová a že tohle není relevantní. Ono by to jako mohlo být relevantní pro proces toho kopírování. Nicméně, dostaneme se k argumentům, který vlastně jako říkají, že ani tohle nemá na to žádný vliv. Jo. Podle mě ten problém prostě není z vědy řešitelný a kvantová mechanika nás nezachrání. Jo. Tak a poslední teda, první je zmíněný, ale poslední z těch případů zajímavých, tady jsou vidět jako další aspekty tohoto problému, je teda zpracování nadace. Tam oproti té knize je vlastně galaktický císař, nebo ten rod se neudržuje normálním rozmnožováním, ale klonováním. A v každém čase existují 3 různé klony toho císaře. Ten v mladém věku, jo, dítě nebo teenager a tak dále, potom ve středním věku a starý. Že jo? Ten starý vždycky umře, nebo oni ho vlastně v nějakou chvíli předprogramovaně jako zničej a v tu chvíli se narodí v uvozovkách, protože to je celý jako vlastně klonování, se narodí ten nejmladší a ten prostřední, ten je jako fyzicky nejsilnější, tak ten fakticky vládne, ale samozřejmě vládnou jako všichni 3 a zajímavý je, že o sobě tvrdí, že jsou jeden muž, jo? Že jsou ten jeden původní císař, jehož mají být přesně těmi genetickými klony. No ale samozřejmě v druhém díle, to je strašně zajímavé, teda v druhém díle, v druhé řadě se dozvídáme, že ten každý klon má ještě zálohu vždycky, a možná, že ne jednu, nějakého klona, který je vlastně stejně starý, je tam, plave tam v nějakým roztoku a nahrávají se mu v reálném čase do hlavy vzpomínky, takže je připraven v případě předčasné smrti
toho vládnoucího, jednoho z těch vládnoucích císařů, tak ho prostě zaskočit, nahradit. Jo? No a tady samozřejmě zase jako narážíme na situaci, kde, jak je to s tou jako identitou, že jo? Protože já si můžu udělat myšlenkový pokus tady. Oni sice tvrdí, že jsou jeden muž a vlastně jako jsou, ale podle mě si prostě musí uvědomovat, pokud mají aspoň trošičku něco v hlavě, že když tam koukají na toho klona a teďka by si ho vzbudili předčasně, tak on sice má všechny ty vzpomínky, ale tu identitu nemá. To je podle mě jeden jako dobrý příklad, kde by mělo být vidět, co teda tím myslím. Ať tam kopíruju, co chci do toho druhého mozku, tu identitu nevidím, kdy a jak bych měl přenést. Dokonce vidím, že ve chvíli, kdy toho klona zbudím, tak prostě jako tu identitu nemá. Jo? Takže tenhle člověk, který je teď císařem, zemře a nastoupí na jeho místo jiný člověk se stejnou genetikou, ale je to ten samý člověk. A tady dokonce v jednom z těch dílů, díl 8, vlastně vzniká z tohohle v té nadaci nebo v té galaktické říši náboženský problém, protože tam je převažující náboženství, který tvrdí, že ten císař takto klonován nemá duši, nemůže mít duši. Jo? A on vykoná nějakou pouť, prostě, kde na konci má být nějaké jako, vlastně zjevení, nějaký náboženský prožitek. On nějak pokoutně samozřejmě zjistí, jak to má vypadat a potom před nějakou komisí to popíše a oni řeknou, a má duši, jo, a prostě všichni jsou v pohodě. Samozřejmě pro jistotu ty hlavní lidi z toho proudu, který popírali jeho duši, tak nechá zabít, že jo, prostě politik, jo, tady je to jako velmi realistický seriál, až na to, že je jako z neexistující budoucnosti nebo z něčeho takového, ale prostě takové už ty seriály bývají. Takže on vykoná nějakou tu pouť, dokáže, že má duši, ale má jí samozřejmě aspoň tady v tomhletom podvodně. Jo? Takže tady máme zase stvárněno v nějakém smyslu tu duši, nebo prostě to, že tohle to by v jistých dobách nebo v jisté konstelaci společenské znamenalo náboženský problém, jo, takovýhle kopírování. A myslím si, že pochopitelně jako jakýkoliv kopírování. Ti skoční císaři, jako naši císaři, tak ti nějak jako věřili, že jsou z boží milosti. Jo, ano, to je pravda. A ono je jako jedna věc být povolán z boží milosti. Tady to jde ještě dál, že oni se považují za kontinuitu toho jednoho, protože oni sami jako náboženští nejsou. Jo? Oni... No, ale v nějakém smyslu jsou jako toho rodu. Jo, jo, ano, ano, takhle se to dá říct. Oni minimálně, bych řekl, věří ideologii, která je považuje za jednoho a toho samého pořád. Jo. Samozřejmě problém nastane, že v jednu chvíli dojde k nějaké genetické kontaminaci kvůli nějakému jako teroristickému činu. Jo. A oni prostě dalších, tady v té druhé sérii už si uvědomují, že každý o sobě dokonce ví, kolik má procent DNA z toho původního císaře. Jo. Takže jako komplikuje se tu jako všechno. Je to samozřejmě americký seriál, takže to musí být komplikované. Tak, takže já udělám nějaký předběžný závěr, ale budeme pak pokračovat, protože se dostaneme do té kvantové mechaniky. Tak já bych si troufnul říct, že ať už, že když jde o popis té identity toho, čemu já teda tady v tomhletom říkám vědomí v nějakém užším smyslu, nebo jiné možné slovo je ta unikátní perspektiva jednotlivce. Když jde o čistě popis tohoto problému z hlediska nějakého vědeckého, z hlediska stavu materie, tak podle mě tam prostě něco zásadního chybí. A teď to zásadní, ale nelze odhalit objektivními metodami. Jo? Prostě je to něco, co si já jenom můžu uvědomovat, že mě tam chybí. Jo? Já nevolám potom, aby jsme jako vědu nějak rozšiřovali. Já si nedovedu představit, že bychom o tohleto mohli jako vědecké poznání nějak rozšiřovat, protože pak už ho fakt můžeme rozšířit o cokoliv. Jo? A jsme opravdu jako na nějaké hraně něčeho, co je možné si uvědomit, že tam chybí, ale nevidím postup, jak to tam dodat, aby věda zůstala pořád takovým tím systémem, kde ověřuji a kde nezáleží na, nebo alespoň v nějakém úzkém smyslu nezáleží na tom subjektu. Jo.
Takže zase tohle už se spíš, ty poslední dvě věty se spíš týkají té přednášky, kde šlo o to nic, jo? Že prostě to, co pro nás jako pro jednotlivce je to extrémně důležité a možná to nejdůležitější, tak není pro vědu nic. Jo? To prost, a tohle nic v nějakém smyslu prostě existuje, ale nemohu na něj ukázat, protože bych vždycky musel ukazovat na sebe a každý z nás může ukázat na sebe, ale nemůže, nevíme prostě nic o tom, jakoby principiálně nejsme schopni prožívat samozřejmě cizí prožitky, jo, nebo takhle nějak. Jo. Dobře. To se říká soucit. No, soucit je něco v tom smyslu, že uznám tu ten druhý prožitek. Uznám ho za ekvivalentní svému. Jo? Ale nemyslím si, že to je jako skutečně možnost prožít. Jo, já i můžu mít pocit, že vím, co zažívá ten člověk, jo? Ale prostě nemění to moji perspektivu. Tady v tomhle smyslu zase já bych asi trval na tom, že si můžu představovat, že mně se děje něco jako tomu druhému. Asi nic takového nepředstavuju, když je moje žena smutná, tak jsem smutnej s ní. Nic takového si nepředstavuju, co říkáte. No já si myslím, že jsou to jako automatický, řekněme, reakce. A já chápu, že si to myslíte, ale nemám v tom žádný argument. Tady prostě to, co říkáte, jako vůbec mi to nesedí do toho, co z tohohle světa znám. A to teda není jenom tohle, jako já jsem s tím mám dost problémů, ale jenom jsem měl pocit, že když takhle jako říkáte tohle, tak soucit je přesně to, že prožíváme s někým něco společně. Ne já to prožívám a on to prožívá, jo. A prožíváme to společně. To množní číslo a interakce a spolubytí je něco, co vy v tomhle povídání vůbec jako nemáte. Jo. No, a proč to tam nemám? Mám to proto, že jsem na začátku říkal, že se kvůli tomu, právě kvůli, řekněme, jo, protože tahle ta přednáška, nebo ten postoj, který já tady vyjadřuju, ten míří na nějakou určitou skupinu lidí, kteří si něco myslí o světě. A tyhle ty lidi řeknou, jo, to je sice hezký, jako prožívání společně, ale prostě tady je ten mozek, který něco prožívá, tamhle je druhý mozek, který něco prožívá. Jo? Jako, já neříkám, že s tím nějak souhlasím. Když do toho mozku dáváte tu duši, tak to už jsem pak úplně z toho perplex. No, já jí tam ale nedávám. Já tady jsem používal nějaký pojem, zase abych nastínil jedno z možných starých řešení tohohle toho problému. Jo? Neříkám vůbec nic o tom, jestli to tak je, nebo to tak není. Jo? A trošku jsem čekal, že prostě tenhle odpor tady musí nastat, protože tady musí být někdo, kdo prostě s tím východiskem, ze kterého já jakoby programově tady v této přednášce vycházím, tak s ním bude nesouhlasit. Jo? To je jako když prostě budu chtít dokazovat teorem z něčeho nebo z nějakých postulátů a teď si přestaneme rozumět v tom, jestli ty postuláty uznáváme nebo ne. Jo? Tak já tady vycházím z toho čistě jako redukcionistického postoje. Jo? Byť třeba úplně není můj, jo? Ale prostě pro jistou skupinu je tohle nějaká sada argumentů přijatelných a já chci dojít k tomu, že ty argumenty vedou na něco, co v tom původním jako není, co s tím nesouhlasí, téměř jako nějaký důkaz sporem, že to takhle prostě nemůže být. Jo? A pak jak to je, to už je jiná otázka. Jo? Takhle já jenom jakoby vlastně na podporu vaší, jo, tady v téhle chvíli, já prostě od začátku jsem to takhle pochopil, že vy jste to nějakým způsobem uzávorkoval, že je to legitimní, ale já si prostě, jako já s tím vlastně nemám problém, protože já nevím, prostě ještě mimo to a nad to, a to je uvnitř toho, je prostě, nevím, o čem třeba mluví Buber v té knížce, já a ty, že Česteňku, to je to, co prostě jako je pro mě důležitý, ale prostě vidím tam ty závorky, jako to hřiště. Jo, já třeba zrovna jako Buber, to je kniha, u který jsem prostě promrhal, nebo nepromrhal, naopak, jako dovolenou, jo, protože prostě mě tak neuvěřitelně oslovila, ale stejně tak si uvědomuji, že když to bude číst 98%, ať nejsem opravdu jako příliš striktní mých kolegů, kteří se zabývají nějakou vědou a prostě jedou v tom v té představě, že ano, prostě v takové poměrně standardní materialistické představě, jaká je dneska přijatelná pro
velkou většinu lidí a možná, že u vědců je to ještě větší počet, alespoň, no dobře, to jsou spekulace, jo, ale prostě ta věc je přijatelná a třeba argumentace takovéhle knihy prostě pro ně jako přijatelná není, protože od první stránky se budou snažit napasovat tuhle zkušenost, nebo ten popis té zkušenosti, kterou tam Buber jako popisuje, napasovat na tenhle ten, řekněme, omezený systém pohledu na svět, ve kterém prostě nemůže být nic jiného, než jenom to, co je přeložitelné do řekněme, té materiální informace. Jo. A já bych jako chtěl ukázat, že tady je už z toho východiska prostě rovnou něco, co nějak zkušenostně prostě jednoznačně můžu uvědomit, že identifikovat, že v tom není. Jo. A z tohohle východiska dál jít nemůžu, pak musím jít z nějakých jiných východisek. Jo. Ale asi je taky jasný, že ty lidi, jako který to tak nevidějí, že nějaký jako nechci říct svoji pravdu, nebo prostě mají pravdu v tom, že jim je velmi těžké vysvětlit cokoliv za tímhletím horizontem těch závorek. Jo. Jako zase jako tady Kedlinkovi, že bych se přihlásil, mě popravdě tato východiska, která tady vlastně jako berete za svým modelově v těch závorkách, jsou pro mě naprosto ujetý, jo, ale prostě dokážu se jakoby na to poznat, tak bez... No ale jako nemůžete neříct, že třeba jako celý ten jako novej ateismus a tak dále, že je vyloženě založen vlastně na tomhle, jo, nebo téměř. Jo, že, a je to prostě, kdykoliv mluvím s nějakými jako fyziky, nebo prostě s, jo, tak prostě vidím, že tohle to je postoj, který je zcela běžný. Jo. A já se s tímhle setkávám samozřejmě tak často, že bych hrozně rád měl v ruce něco, čím jako jednoduše ukážu, že to není postoj, který může zahrnovat ten jako celý svět. A lidi jsou ochotní dělat ten řez, že jako řeknou, no jo, fyzika, tak samozřejmě a doma, samozřejmě, že jako prostě ne, když jsem se seznamoval se svojí manželkou, teď nemluvím za sebe, ale za někoho, kdo to takhle vnímá, tak jsem si taky jako neměřil tep, jestli to je ono nebo ne, jo, prostě jsem to cítil, jo. Takže lidi jsou ochotní pracovat s pocitama a z nějakého důvodu ve chvíli, kdy teda jde o to, jak jsou ty pocity svázány s tou fyzikou a s tímhletím, tak jsou ochotní přeskočit do toho módu, že řeknou jako OK, no ale tak tohle vlastně jsou všechno jenom halucinace, jo, prostě nějaký self jenom jede na ně, to je všechno iluze, jo. A první otázka je, čí iluze, jo, nebo, jo, prostě samozřejmě. Takže já chápu, že tady vycházím z něčeho a právě proto to bylo zajímavé pro mě tady mluvit a strašně obtížný vlastně, protože tady vycházím z něčeho, o čem si myslím, že tady vlastně nenajde to jako úrodnou půdu, prostě tady tomu takhle nejspíš většina lidí jako nevěří. Já tomu teda taky nerozumím, kdybyste to mohl ještě jako vysvětlit, tak vezmeme si teda nějakou tu science fiction, kde se teda nějaký to vědomí jako skopíruje jako třeba do nějakých dvou, jako ještě bych bylo jako více, no a teďka jako v těch science fiction se to jako skopíruje, jako i co vy jste uváděl, nebo i co já jsem viděl, nějaký blbej seriál, jako že se to skopíruje i s tím sebevědomem, s tím vědomem sebe, no. Takže ten jeden jako vědomý sebe, ta druhá kopie taky, ještě třeba ten originál jako taky, no dobře, a co je se tady jako za problém, co je v tom, jako že... No já si nejsem jistý, jako co by mělo být to vědomí sebe, teda jako ano, problém... On je já, no, tak... No, on je... Originál si myslím, že jsem já, tak kde je tam já? No to je právě, tady jako dostáváme se k tomu, že já můžu teda buď to tvrdit, že v tom není problém, protože v tom není problém, tady v tomhle uzávorkovaným problém už vůbec ne, ale z hlediska mýho vnitřního prožitku v tom problém je. Někdo mě tvrdí, že ten člověk jsem já, nebo jakože vlastně vychází ze mě kompletně, v nějaký moment byl se mnou identický, a přesto já prostě cítím, že jsem zůstal jeden jediný.
kdyby je, když je tam zachován ten originál, tak si myslím, že v tom není problém vlastně jako aspoň na první pohled žádný, ale ve chvíli, kdyby mělo dojít nějakému tomu, řekněme, Star Trekovskému přenosu a skopírování do dvou, tak tam problém je, protože já si nedovedu představit, že bych nějakým způsobem mohl existovat v těch dvou kopiích, jo? Uvědomovat si sebe jako dvě kopie. Předpokládám, že se tímhle nemůže moje zkušenost lidská změnit a já se budu neustále vnímat jako jeden, ale přichází otázka, který, protože ten jeden, nebo je představitelné, že jsem provedl z fyzikálního hlediska naprosto identické kopie. Jo? Protože tahle možnost tu jakoby teoreticky je. A teďka, co by teda mělo rozhodnout o tom, kterými dveřmi vyjdu já? Ani jedně máš, jo? Je. Pořád nerozumím tomu, proč předpokládáš, že se něco takového stane. Že? Tady jako opakujete to, že já mám tu zkušenost, že prostě vycházíte z vlastní zkušenosti nějaké kontinuity, a mi přijde, že kdyby vám jako někdo nějakého šamanistického kmene tvrdil, že se naprosto identifikuje tady s tím jako stromem a prostě hrozně by jako byl zmatený z toho, jestli ta duše to je ve stromě nebo není a já to nechci jako zdavažovat, ale prostě... Mm-hmm. Ale k tomu jako, já bych nemohl nic říct, že já ten prožitek nemám. No ano, ale jakoby taky jako existuje vysvětlení, že to jako je subjektivní prožitek toho člověka, který to jako vidí. Ale jako proč by měl informovat jako můj prožitek, proč by měl informovat někoho jako jiného, proč by z toho měla jako vycházet ontologie, která jako by měla něco určovat. Že tam je jako takové trochu zmatení, že část toho, co říkáte, jako je založena na tom, jako na tom přenosu myslí. A tam jsou vlastně strašně moc zajímavých otázek, jako nevyřešených a tak. Ale část toho je jakoby... jako se ptá na základě jako nějaké ontologie, která prostě nepočítá s technologií typu kopírování jako myslí. Takže otázka je, jestli jakoby ty otázky, které si klademe v tom novém světě, tak nějak jako dávají tak silný smysl, jak bychom chtěli. Já neříkám, že nedávají žádný smysl, jenom jakoby vyvozovat z těch paradoxy je asi jako zajímavé, ale podle mě to jako nedekonstruuje celou tu jako myšlenku, nebo celou tu jako... Tady jako to není kopírování, to je zdvojení. Mm-hmm. No, to je kopírování. No, to je jako... Kopírování je, že tady je jeden, no. Dám kopii, ale tady je zdvojení. Vzniknou dva, které jsou prostě dva? No, můžeme to... No, jo. Já vím, a v tom není problém. Jako, představte si, že kopíruju vás teda. Jako si uvědomuje... Ale tohle to je postoj zvnějšku. A tam já říkám, a to je prostě neoddiskutovatelný, že můžu připravit takové podmínky, že nikdo zvnějšku nemůže rozpoznat nic. Jo? Ale... A tady teda dobře, tohle to je argument. Já vycházím z toho, že mám nějaký vnitřní prožitek, který bude pokračovat po tom zdvojení. To bude v obou. No jo, to bude v obou, ale to je pohled zvnějšku. Představte si, že vás teda takhle jako rozdělí. Jo? A teď co? Jo, vy si nemůžete uvědomovat oba dva, budete si uvědomovat jednoho. Já vím, že můžu říct, ten druhej to má taky. Ale já nejsem, stejně jako nejsem schopen s nikým, teď nechci použít špatný slovo, nezdílet, ale prostě nejsem schopen vidět prožitek někoho druhého, nejsem schopen být tím prožitkem. Vy se vidíte očima druhej, to je popsaný, jak to tím jsme, ale to jsme tak, jsme... Že jsme tím očima těli druhej zásadním způsobem, že ten svět žijeme nějakým způsobem společně. Takže prostě vy, když říkáte, že zvenčí nic jako nepoznáte, to v tom jednom případě, který jste říkal, to celé jako nebylo ani tak založené na nějakém kouzlu toho klonování, ale na tom, že se té rodině muselo utajit, že v jednu chvíli se jim ten člověk vymění. Ano, kdyby oni tam viděli oba dva, tak pak je ta otázka, že by je mohli porovnávat, ale k tomu tam nikdy nedošlo a z povahy toho příběhu jako dojít nemůže. Jo. A kdyby tam viděli oba dva, tak zároveň oba pro ně nějakým způsobem klesnou a stanou se někým trochu jiným, protože prostě v této si... Vy prostě tam odmazáváte celý tenhle ten úplně zásadní rozměr světa, který žijeme společně a... imputujete představu člověka, který všechno vidí jenom z jakéhosi fatálního, absolutního uvnitř. A to je něco, co je pro mě jako problém, dokonce i tehdy, když si řeknu, ano, má to jako závorku, kterou si tak jako dál, aby si mohl dělat intelektuální cvičení. Pro mě ta závorka je nešťastná a vlastně blbá, s prominutím, jo, ale já jsem nechtěl
já jsem jenom si tak jako ulevil jednou větou a vůbec jsem vás u toho nechtěl takhle dlouho zarazit, klidně pokračujte dál, já si to rád doposlechnu. Jo, dobře. Tak já... Můžu ještě teda, než taky si to jako rád doposlechnu, mi to jako přijde hodně zajímavý a jako pěkně exponovaný, ale prostě neodpustitivé, teď jsme na to narazili už Michal, jo. Já mám vlastně problém v tom, že jako mám teda silný dojem a přesvědčení, že nemusíme prostě ani chodit do žádného sci-fi, že my žijeme v reálném přesně světě, tak, kde prostě tady vedle sebe chodíme jako subjekty, jejichž identita je jako hodně, ale jako velmi pofidé. My prostě tady se bavíme o nějakým já, ale do jaký míry jsme prostě jako každý z nás tohle já, tohle individuum, to je jako otázka jako velmi, velmi jako složitá a já se obávám, že teda to jako přeceňujeme jako tradičně jako gigantickým způsobem. Dobře. Já tě nepoznávám. A nebo prostě situace, ve kterých by mohla zaznít úplně běžnou větu v tomhle čase. Dobře. Dobře, já teď přemýšlím, jak na tohle to reagovat, protože tohle jsou prostě východisko, tohle jako mluvíme, jako musel bych se vrátit úplně k východisku, jo? A to je něco, co prostě jako nejde vlastně v tuhle tu chvíli příliš udělat. Ale myslím si, že i kdyby... Jo, aby bylo jasné, aby já prostě ty závorky jako já bych to mírně překlopil a třeba se to už jakoby přehrne tady přes to sedlo, jo. Podle mě je tam důležitá jedna věc a to, že všechny tyhle ty nedorozumění ukazují, že tohle to je zase jenom nějaký jako problém jazyka, jo. Že vlastně v tomhle tom jako s tím filozofickým problémem ten Wittgenstein má vlastně pravdu, je to tím, že tady pro tu věc máme jedno slovo a není to rozebraný, buď je to duše, nebo je to vědomí. A pro mě to je jedno, protože to je jako nějaký způsob konstrukce vlastní identity skrze kontinuitu percepce a paměti, která pořád je jako zpátky interaguje. A já si ale myslím, že z problému jazyka se tyhle ty věci dají odpinknout tím, že to redukujeme na nějaké jakoby osobní rozhodnutí. A to je třeba to, jestli by člověk do toho Star Trekovýho přemysťováku vlez. Ano, to jsem měl tady v tomhle tom... Protože jakoby, tam je úplně jiný problém, jestli jde umřít, ale pokud na otázku jde umřít, odpovím kladně, tak já bych tady do toho, pokud by mě někdo hodně nepřesvědčil, jak to teda funguje, že to je opravdu postupně ta Tézeova loď a blablabla. Tak bych tam prostě nevlez, protože bych si myslel, že já tam tady umřu, tamhle se probudí někdo, kdo bude mít pocit, že jsem to já, ale nejsem to já. Ano, ano, přesně, to jsem jakoby chtěl říct tady, jo, nebo možná, že tam dokonce, ne, to už přechází jenom, ale tohle to je v podstatě jakoby ono, já si myslím, že, protože já se tady jako celou dobu snažím dobrat něčeho, co se týká vlastně vědy a technologie, jo, to znamená, věda, technologie se v nějakou chvíli bude pokoušet, nebo možná, že ne, já nevím, ale čistě teoreticky bych se dovedl představit, že si bude pokoušet o to teda toho člověka někam přenést, jo, nebo to jeho vědomí natáhnout do toho počítače a tak dále. A já, můj závěr tady z tohohle, je ten můj předběžný závěr, je, že já bych do toho nevlez, pokud by to mělo znamenat, že já vlastně přestanu jako fyzicky nebo nějak, jako nevím, teď nějak existovat. A myslím si, že to je ten moment, kde je jedno, jestli moje identita je utvářena kolektivně prostě v celém tady prožitky prostě s někým jiným, bez nikoho, s interakcemi, bez interakcí. Prostě v jednu chvíli mě bude chtít někdo přesvědčit, že mám vlézt do toho transportéru a já bych do něj nevlez, protože nevím, jakou formou chce uchopit tady tenhle ten jedinečný můj prožitek mý existence. A to neříkám, jako, já tady nemyslím jedinečný ve smyslu izolovaný. Jo? Já tady myslím ve smyslu jakoby té sebeidentifikace. Toho myslím tedy sem Descartovský. A když máte nějak... před sebou týden života, no tak bych tam třeba... No přes... Jo, ano, jsou situace, samozřejmě. Jo, samozřejmě, no, že jsou... Si... Ale naráží na to, že zaprvé, jestli se nepletu všechny ty vaše příklady z těch filmů, ale i celá řada dalších momentů tyhle tý debaty je vlastně rámovaná jakýmsi puzením k tomu, abychom obechcali smrt. Jo. A to no, je na tom je trochu takový jako celkově podezřelý. Protože... Ale jak říkám, není to jako moje, není to něco, s čím jsem přišel já, jo? Já právě chci naopak jako ukázat, že tohle
že tohle to prostě opravdu nedává smysl, jo? Že tam není to uchopení něčeho, jo? Tam prostě ten přenos té identity nebo toho vědomí, jo? Nemá prostě věda vlastně nějakým způsobem podchycená. Na těch filmech jsem podchycené, na těch filmech jsem vlastně chtěl ukázat, že si spousta lidí tohle to uvědomuje, že to ta technologie prostě, že to sice někdo hlásá, někdo říká, jo, jednou to budeme takhle dělat, ale to je prostě naprosto neinformovaný, nepromyšlený postoj, jo. A můžu se jako omlouvat za to, že jsem z kritiky nepromyšleného postoje udělal přednášku, která trvá už hodinu a půl, jo. Ale minimálně tam, odkud já přicházím, tam si myslím, že týhle jako ignorance toho problému je tolik, že prostě mě to jako půjí přímo k tomu ten problém jako čelně nějak jako se s ním setkat. Jo. Byť moje jako jiný východisko, nebo moje prostě jako jinak osobní východisko je prostě úplně jiný. Ale to je taky součást mýho vědeckého tréninku a možná, že to je spíš třeba nějaký jako naopak jako deformace, jo? Že vlastně jsem k tomu přistoupil způsobem, který by měl nějak odpovídat tomu, jak jsme jinak trénováni, třeba jako fyzici, prostě zacházení problémy. To může mít samozřejmě spoustu jako problému, ale že existuje ten důkaz sporem, což velmi silná metoda, prostě když vyjdu z něčeho, co mi tady všichni odsouhlasí a já dojdu prostě k závěru, že je to špatně a tudíž někde na tom souhlasu bylo něco špatně. Jo. Tak takhle nějak jako bych to spíš chtěl vidět. Já myslím, že my jako nemusíme to projít úplně všechno, protože dál už je to spíš tak, že změním tady futuristickou otázku na současnou otázku a půjdeme, a tady že půjdeme samozřejmě ještě víc do toho jako redukcionistického postoje, půjdeme o to, že tenhle problém nějakým způsobem existuje minimálně v jedné interpretaci kvantové mechaniky a to v takové té mnohosvětové, jo? Která zase, když se na to budu dívat zase z nějakého toho technicistního hlediska, z toho, co umím popsat, jakou matematikou a tak dále, je ta nejpřirozenější ze všech. A teď samozřejmě ta otázka, mám teda, nebo že fyzici jsou taky lidi, kteří přesto, že máme nějaký tyhle ty snahy pořád se oprostí od té filozofie, tak velmi často se právě lidi neoprostí od nějaké filozofie, kterou nasáli v mládí. Že jo? A potom přichází všechny ty snahy prostě tu kvantovou mechaniku nějak přizpůsobit tomu, co nějak jako jednoznačně ve světě vidíme. Byť nám vlastně jako sama ta kvantová mechanika ukazuje, že tyhle ty zákroky, které na ní děláme, vlastně nejsou potřeba. Takže my tak nějak zhruba už 100 let víme, že v mikrosvětě se prostě mohou dít, a teď jsem tady se měl určitě to současně dát do úvozovek, jako tam se mohou dít současně věci, které se dít současně nemohou. A teďka proč závorky? No protože to není o to, jestli něco jako v relativitě prostě nastalo dřív než něco jiného, nebo že to jako vůbec nenastalo, ale naše, řekněme, a tady bychom se mohli zase jako vrátit k jazyku, prostě naše schopnost říct o věcech, jak se dějí, tady selhává a my musíme uznat, že tu nastávají třeba současně a interferují spolu nějaké dvě reality, které bychom jinak jako makroskopicky předpokládali. My se nejsme schopní z makrosvěta vymanit. Ani při těch mikroskopických měřeních neděláme nic jiného, než že jenom prodlužujeme náš makroskopický svět do mikrosvěta. Jo? Takže odtud potom plynou prostě různé zajímavé závěry. Tak jeden takový jako typický experiment, kde se tohle děje, je ten Voustěrbinový, kdy posílám třeba tady elektrony, zajistím si, aby tam vždycky běžel jenom jeden elektron, on má projít dvěma Štěrbinama. A kdyby to byla kulička, nebo kdybych k němu prodloužil k tomu elektronu ten makroskopický svět pomocí nějakého zařízení, tak on může samozřejmě projít jenom jednou Štěrbinou. Ale tady na tom stínítku se mi chová, jako kdyby skutečně prošel oběma a ty dvě varianty spolu interferovaly. Prosím vás, to jenom jako mám technický dotaz, vy budete schopni mi to konečně vysvětlit.
dokážu já na tom stínítku, na tom detektoru zachytit opravdu jeden elektron? Jo, jo, dokážu. Dokážeme to dělat tak, aby bylo jakoby nadevší pochybnost zaručeno, že tam vždycky v každý čas přiletí jeden. Byly experimenty, že se posílalo po jednom a opravdu jako to trvalo prostě hodinu mezi tím, kdy letěl. Jo, tam se dá do nekonečna prodlužovat. To vím a já jsem říkal, že to není náhodou nějaký podvod. Jo, jako nemyslím ve smyslu manipulace, ale že prostě v zásadě matematické jako postup, jak... No, ono fakt je, jako jo, ale tak pak samozřejmě s tím jedním elektronem tady nevznikne takovýhle obrazec. Jo? Tam ten detektor, ta detekce tady probíhá tak, že dostanete bod. Jo? No, aha, ale, jo, ale pozor, ale pozor. Problém je v tom, že když to udělám teda po jednom 100 000krát, tak vznikne tenhle ten pattern, jo? Tenhle ten obrazec. A ten elektron může lítat do míst, kam se nemůže dostat, když poletí jednou nebo druhou. Jo? Klidně. To znamená, že ten elektron přiletí jako jeden celek, nemůže udělat takovouhle věc, přiletí jako jeden celek. Nedoletí tam, kam by normálně doletěl, že tam je... No, ono je to, jo, jasně, ono je to jako oběma směry, prostě doletí někam jinam, jo, záleží na tom prostě, kam si dám to stínítko, jak vypadá ta konkrétní vlna, jo, je to prostě... jako věc, kterou byste normálně dělali klidně se světlem. Jo? Takže tady prostě sice po jednom, ale nakonec statisticky dostanu vzor, který se tam nemůže dít, nebo nebude se tam dít, když provedu třeba polovinu těch průletů jednou a druhou mám zacpanou, anebo obráceně. Jo? Takže tady nějakým způsobem jakože interferují dvě reality, dá se říct. Když se to tady takhle jako přitáhnu a teď tam k tomu přidám nějaký další částice, tak se ukáže, že vlastně dokud jsem schopen ten problém mít dostatečně malý, tak já vždycky vidím, že to interferují reality nejenom týkající se elektronu, ale klidně všech jako dalších částic, které se tam vyskytují. A tuhle tu věc já můžu donekonečna rozšiřovat. V nějakou chvíli ztratím experimentální schopnost už ten problém jako vidět jako dvě reality, protože už nejsem schopen zjistit nebo nejsem schopen zkonstruovat nějakou pěknou interferenční důkaz tohohle. Ale v zásadě kvantová mechanika předpovídá, že nejenom ten elektron, ale i všechno ostatní se nabaluje na dvě, v tomhle případě, různé reality. Jo? Takže já jsem to... Tam nastane s těma, když tam přidám nějaký další částice, o který se potom už dál nestarám, tak já zruším tu interferenci, což je strašně zajímavý. Ten elektron, který letěl tudy, ten by se srazil tady s touhle částicí, ten, který letěl tudy, by se srazil tady s touhle částicí. A oni poletí každá jinam a ve skutečnosti ve chvíli, a to bychom museli jít někam jako do detailu té kvantové mechaniky, ve chvíli, kdy já tady zjišťuju, kam mi ten elektron dopadne, nebo zjišťuju, kam mi vlastně dopadne, tak se ukáže, že ten interferenční člen se tam zničí kvůli tomu, že tyhle ty dvě částice mají ty dva různé stavy, které jsou velmi rychle ortogonální, když teda použiju tu kvantovou hantýrku. Jo? Ty diametrálně odlišné reality už spolu nemohou interferovat a tak teda dojde k nějaké jakoby klasikalizaci toho problému v důsledku interakcí s okolím. Říkám to hlavně proto, že se taky často to interpretuje jako, že to provedl ten pozorovatel. A ono, uvidíme, ono to jako má něco do sebe. Protože tohleto je vlastně taky jistá varianta toho experimentu se Schrödingerovou kočkou. Já teda nemám teďka kočku, ale mám tady nějaké jiné částice, takže namísto otázky je živá ta kočka nebo mrtvá, tak se můžu ptát, která částice se vychýlila. Jo? Klasicky nemůže být ten elektron nebo ta kočka, že jo, v superpozici. A já tady mám taky tu situaci, že ve chvíli, kdy mi interaguje ten elektron s něčím kolem, tak vlastně jako nastává ta klasická situace. On už jako nemůže vykazovat tu superpozici a tudíž to bude pořád vypadat takhle. Samozřejmě je tam přechod, který je perfektně kontinuální, to znamená, já budu přidávat víc a víc interakce, třeba, já nevím, koncentrace nějakého plynu, který tam bude kolem a zjistím,
že postupně ten interferenční obrazec ubývá, až úplně zmizí. Jinak samozřejmě tohle se dá dělat dneska s opravdu makromolekulami. Já jsem teda naposledy, co jsem viděl, tak byly ty různý fullerény, ale i další větší molekuly, které je možný poslat na nějakou mřížku, jo, dvouštěrbinový experiment už je příliš složitý, ale třeba na mřížku a vidět interferenční obrazec prostě s nějakým téměř proteinem. To znamená, věda opravdu nemá nikde teďka jako žádný hranice, kde by řekla, od téhle a téhle hmotnosti už to nefunguje a všechno sedí tak, že vlastně vezmu kvantovou mechaniku bez jakýchkoliv přídavků, spočítám si ty výsledky a ono to prostě sedí. Jo? Takže my teď nemáme nikde žádný náznak toho, že by kvantová mechanika v té úplně jako nejvolnější formě, jaký existuje, že by se měla nějak modifikovat. A když to... Že jako není ta hranice toho mikroelektrosvětla. Jo, že není, ano. Ta je vlastně na, jakoby dost hodně rozmělněná. Tohle jako lidi prostě různě uznávají, ale mají pocit, že to je něco, co je nějak dobře definovaný, jo, ten Heisenbergův řez, že třeba, že, na to, že to záleží na hmotnosti a tak, ale on to prostě ukazuje, že to ani na tom nezáleží. Já jsem viděl, ale teď něco podobného udělali se želvuškou, že jo, že ji upnuli mezi dva kvibity, modelovali jako systém harmonických oscilátorů, sice to byla ve stádiu spory, protože potřebovali dostat k absolutní nule, ale prostě už jakoby plus minus dokázali, že tam ta želvuška byla v superpozici, jakože jej organismus pak ji zase rozmrazil a ona lezla, takže prostě... Tohle až řeknu dceři, tak to bude... To... Party grades between kvibits, něco takového, proběhlo to nějak médium. Jo, tak to se podívám. No ne, to je jako, že jo, to je dost důležitá otázka. Jo, na druhou stranu, jako řekněme si otevřeně, že když člověk začne přemýšlet nad tím, kde by potřeboval udělat tu korekci, tak ono se ukáže, že stejně jakoby nějaký ten spontánní kolaps a tyhle ty by jsme potřebovali tak daleko, jakoby myslím v časový a hmotnostní škále, že tam stejně prostě ještě nejsme. No, ten paradox vyhnerovat přítele, kde je to? K tomu, ano, k tomu se dostanu, protože já tady můžu mít toho pozorovatele, ten vidí buď to tohle, nebo tohle, jo. Prostě v tom popisu vzniknou nějaký dvě paralelní reality a já to můžu, teďka teda, dobře, Everett, jo, my chceme jít asi ve 12 na oběd, takže toho pána znáte, že jo. Dost podstatný je, že to je, aspoň teda pro mě a tak, že vlastně tahle ta interpretace je poměrně jako matematicky konzistentní a tak dále. Je tam i nějaká narážka na nějakou subjektivní zkušenost, ale to je právě jako ta subjektivní, to je ta subjektivní a objektivní, nebo jak to mám říct, zkušenost, prostě tohle nic nemění na tom, jo? Že teda je to na tom, co uvidíme, nic nemění to, že je to vlastně jako subjektivní zkušenost pozorovatele z pohledu těch mnoha vesmíru. Jo? Takže já tam mám jakýsi dvě verze stejného pozorovatele v tomhle experimentu a jelikož se nedá ten pozorovatel, jako stručně řečeno o tom Wignerově kamarádovi, prostě ten pozorovatel se samozřejmě nedá jaksi nějak jako vydělit z toho popisu, taky je složený ze stejných atomů a elektronů, jaký tady lítají, tak já ho strčím do té krabice s tím, že se ho zeptám, jestli teda tam byla superpozice nebo ne, že to se mluví o té kočce většinou. Jenže co on mi může odpovědět? On je taky makroskopický, takže on mi může dát jednu z těch odpovědí. Jo, a já můžu tak maximálně říct, aha, tohle nic neřeší, ale ukazuje to, že vlastně se nakonec ukáže, že aby byla kvantová mechanika nějak konzistentní, tak v nějakém smyslu prostě musím přijmout, že ta realita je mnohem širší, než jaký vidíme z hlediska kvantově mechanického popisu a ve smyslu, který právě zase naráží na nějaké jako jazykové problémy a případně prostě filozofické problémy, v jistém smyslu existují všechny tyhle varianty. Jo? Tenhle ten člověk bude prostě v těch dvou různých variantách v uvozovkách současně a tenhle ten přijde, interaguje a nabalí se zase jako na všechny ty možné varianty a takhle se mi ten vesmír vlastně jako neustále nějak jako množí. Jo? Jenže, jakožto pozorovatel subjektivně, pozoruju prostě jednu tu klasickou linii, nějakou tu konzistentní výsledky, které odpovídají kvantové mechanice a z globálního pohledu, je-li takový, jo, z té vlnové funkce, se všechno děje pořád deterministicky. Prostě pořád řeším, nebo splňuji jednu a tu samou Schrödingerovu rovnici a tak dále, ale ze subjektivního pohledu vyvstává právě ten problém náhody, jo, že já prostě nevím, kterou
já vím, že mě ten elektron v tom mém pozorování poběží vlevo nebo vpravo, ale nejsem schopen říct, kdy. Splňuje to jakousi statistiku. Tuhle statistiku zase nepotřebuju ke kvantové mechanice přidávat. To se dá ukázat, že z toho popisu, tak jak jsem ho teďka popsal, opravdu statistika vychází tak, jak jí teda obvykle do té mechaniky přidáváme nějakým postulátem. Jo? Takže tyhle ty postuláty všechny se mohou svým způsobem jako zahodit, když uznám, že neexistuje mechanismus, který by mi ořezal všechny ty neviditelné reality, které já jsem subjektivně neviděl. No. A teďka teda, jak už jsem říkal, když chci teda, aby ten popis byl nějaký jako konzistentní, a potom teda, a kvantová mechanika by měla platit pro celý vesmír, my teď nemáme žádný důkazy, že neplatí, a má-li teda vejít svět tam venku, to je prostě ten... To je asi jako ta zásadní věc, kterou musím nějak jako, nebo kterou bych zase chtěl dávat jako do té závorky. Že to teda tak, že opravdu tam venku je materiální svět a já jsem jenom jeho nějakou naprosto bezvýznamnou součástí, taky složen z stejných elektronů, atomů a tak dále, jako ty všechny ostatní systémy. No tak pak vlastně ta existence paralelních realit, zase by tohle možná mělo být v uvozovkách, je prostě konzistentně součástí kvantové mechaniky. Jo. A tím pádem taky existence nějakých paralelních kopií toho pozorovatele. Jo. Takže já bych vlastně v nějakém smyslu měl existovat v mnoha kopiích. Jo. Ono zase tohle, co tady jsem předváděl, se neděje zas tak často. Jo. Tyhle ty experimenty, nebo já nevím, jako v přírodě, jak často vlastně nastává tahle ta situace, kdybych měl něco takhle ostrého, jako tu Schrödingerovu kočku nebo ten dvouštěrbinový experiment s nějakým jedným elektronem. Nicméně teoreticky to nastat může, ale my prostě tady z pohledu kvantové mechaniky očekáváme existenci různých variant toho pozorovatele, které se liší pouze tím, že vidí vlastně různý výsledek toho experimentu. Jo? Takže všechno jsou to jako nějakým způsobem reality a to, co my obvykle vnímáme jako realitu, kde bychom jako přisuzovali věcem existenci a tak dále, to je součást toho takzvaného relativního stavového vektoru, relativního ke mně jakožto pozorovateli, který něco viděl. Zase jako tady už ta závorka začíná být jako extrémně úzká, řekněme, ale existuje jako možnost, nebo prostě čistě, jako když zůstávám teda uvnitř té vědy a tak dále, tak já prostě nevidím, jak tohle to mohu snadno odpálkovat něčím, protože zase předpoklad je, že když se podívám, co by, udělám si takový to kopernikovský pozorování, já řeknu, Země se otáčí kolem své osy a někdo mi řekne, ale prosím tě, to bys musel vidět vítr foukat, nebo takhle. Jo, tak já se jdu teda podívat do té fyziky, jestli kvůli tomu fouká vítr. Nefouká. Jo? Tak tady je to samé. Já řeknu, jsou ty pozorovatelé a on mi někdo řekne, to je blbost, žádnou superpozici nepozoruju. Tak se zeptám, pozoruju já takhle, když si představuju realitu, něco jiného, než co pozoruji prostě jako opravdu svýma očima a ukáže se, že ne. Tohle je prostě s realitou zcela konzistentní. Jo? Ale až na to, že mě to právě zase budí tu otázku, když si dosadím za toho pozorovatele to svoje já, které jsme tady teda jako rozbourali a skritizovali, tak mi vlastně vystává otázka, co, kdo nebo jak to je, že já teda kontinuálně, a tady ale si myslím, že to nemůže, že to nelze napadnout, tak jak jsme to zatím jako napadávali. Prostě já tady kontinuálně vidím jeden průběh historie, jo, konzistentní, jeden výsledek toho experimentu. Byť mě ta teorie říká, že existuje taky nějaká moje kopie, která vidí něco jiného, ale já tou kopií nejsem. Já jsem tou kopií, která je tady. Jo. A tady mě, a tohle je ten bod, kde jsem se já dostal vlastně myšlenkově k těmhletěm otázkám, o kterých jsem si posléze uvědomil, že nejsou spojeny s kvantovou mechanikou a proto jsem to celý teda uvedl na nějakých úplně klasických jakoby myšlenkových experimentech, kde kvantová mechanika nehrála žádnou roli. Ale teď jsem se vrátil do kvantové mechaniky a říkám, že to není něco, co bychom museli řešit jakožto futuristickou otázku. Klidně se může stát, že je to něco, co se nám děje neustále a ten problém toho v vozovkách kopírování té identity
je tam stejný jako v těch klasických případech. Tak. Tady se kopírují celý ty světy, že jo? Tady se kopírují světy, ano. A zase je potřeba říct, že když to, že se kopíruje svět, je zase nějaký jako jazykový problém, protože když bych se zeptal, jo, je to, ten problém je jenom takový, že my si představujeme, že kvantová mechanika poskytuje nějakou volnost v tom, jak stav světa může vypadat. A klasická mechanika samozřejmě taky, ale klasická mechanika má strašně úzký tenhle ten prostor, nesrovnatelně užší než ta kvantová, ale samozřejmě zachází pořád se stejným systémem, se stejnými stupni volnosti. Není to, že když se mi rozdělí ten svět, takže dohromady to má dvojnásobnou hmotnost. Jo? To je prostě pořád jeden a ten samý svět. A tady vzniká potom i jako otázka, jestli teda, k tomu se dostanu potom, tohle jo, už jsem vlastně skoro řekl, jo, a tady může člověk začít se všema možnýma otázkama, já neříkám, že tyhle ty jsou dobře formulovaný, ale jak jsem říkal, nemají svůj původ v kvantové mechanice. Nicméně, jako, ať už to je jak chce, mám nějaké právo se ptát, nebo prostě nutkání se ptát takhle, ať už klasicky nebo kvantově. A je teda možný, že, nebo je teda pro mě dost podstatný, že jakoby ten můj finální závěr je, že prostě nemáme jak uchopit z hlediska těch přírodovědných představ, těch uzávorkovaných, těch úzkých, těch, připomínám, že je spousta lidí, kteří tohle podepisují, takhle by to mělo být, tak z těch představ nemáme, nevíme vlastně nic o tom, jak uchopit to, čemu já říkám vědomí, tu identitu, a tohle vědomí nějak jako nemá nic společného moc s tou pamětí, což je právě proč to vědomí není úplně možná dobrý slovo tady. Jo? Ale já jsem používal jiný, jo? ta jedinečná perspektiva a tak dále, identita, jo? To jsou věci, které nějakým způsobem, ta perspektiva nemluví o tom, o té paměti, ale zase samozřejmě bez toho, abych prošel prostě celým svým, nevím, jak dlouhým životem a pak si uvědomil, že tohle je problém. Bez té paměti a bez toho vzdělání bych si to neuvědomil, jo? Takže ono to jako je pořád nějakým způsobem provázané. Ale jediné, co vím, je, že vlastně jako praktický důsledek tohohle já bych do toho Star Trekovského kopírovače nebo prostě transportéru nevlez, jo? Protože nemám jistotu, že já jsem jako ten indián, který se nechce fotit, protože mu to vezme tu duši. Jo? Myslím, že jsem tady v tomhle pochopil, no, o co tomu indiánovi konečně jako jde, alespoň trochu. Jo? Nebo takový ten příběh je s tím, jak se nechal vysadit tím autem po 20 kilometrech a že tam počká na svůj duši, až dojde. Jo? Já jsem viděl v Austrálii film v televizi a oni před tím filmem jako říkali, protože tam to byl film reálných jako osob, který byli mrtví, tak upozorňovali před filmem, jako pokud jako vám to bude vadit, tak na to nekoukejte. No ne, tak tohle je věc, která je prostě silně kulturně podmíněná a jenom v nějakém smyslu má smysl se takhle ptát. A, jo, a já opravdu žiju v nějaké komunitě nebo v nějakých interakcích, kde si myslím, že tohle je vlastně dost důležitý závěr pro to, aby se mohlo překročit nějaký příliš uzávorkovaný, příliš nějaká uzávorkovaná představa o světě. Tak, a teďka teda to je zase z té přednášky, že jo, věda považuje tohleto, co by mělo být jako podstatné pro nás nebo pro mě, za nic, jo, a to nic prostě jsme my tady, jo, a je to nejdůležitější nic. Co se myslí tím nic? Je to jenom jako řečnický konstrukt? Nebo ne, je to... Něco? Ne, nic, je to nic ve vědě. Věda proto nemá žádný místo v této uzávorkované vědě. Ty čistě materiální. Když to jako nějakého parfita nebo neneta, nebo tak to jako jsou, neexistují na to jako dobré odpovědi, ale není to tak, že by jako se tím nikdo nezabýval, nebo není tak, že jako se to jako neřeší, nebo... Jo, já neříkám, že se to... Jestli to je instrumentální třeba pro to, co je jako morální pacient, prostě, nebo co je jako proč nás to vlastně zajímá, nebo to je jako nesmrtelnost, nebo tak. Mně přijde, že to jakoby taková nějaká jako... Mně přijde, že to trošku stromenuje vědu, že to jako dělá takovou trošku... nevím, jak to jako popsat líp. Jakože ano, existuje nějaká taková jako strojová věda, která říká prostě existují jako molekuly a existují atomy a to je jako všechno. Mm-hmm. A jakoby
mně přijde, že ale v tu chvíli už jenom, když se začnete zabývat tím, jako, odkud se bere matematika, tak jakoby se dostanete do něčeho, kde ne, nejde to, že jako protiřečíte tomu, že existují jenom atomy, ale prostě pak jako existují, jako, že existují nějaké struktury. Teď jako se může bavit o jazyku těch struktur, co to znamená, že existuje nějaká struktura destruktur, myslím třeba matematický důkaz, a existuje nějaká struktura vědomí, teď jako možná se dá poklidovat, možná se dá poklidovat do nějaké míry a tak. Mně přijde, že jako říct, že pro tu vědu je to jako nic. Jako jo, určitě existuje nějaká velká, jako, velká oblast vědy, pro kterou je to nic, ale jako to taky právě jako ignoruje nějakou tu vědu jako na pomezí filozofie, nebo nevím, jestli můžu přímo filozofii, já nejsem sám filozof. Mm-hmm. A, tak mi přijde, že jako je to z té debaty potom dělá takovou trošku jako by design, jako méně konstruktivní. Jako, chápu, jo, že to kritizuje reálný aspekt lidské společnosti, jako toho jako čistého materialismu, ale zároveň si myslím, že to není trochu fair, nebo není trochu jako... Je to, jo. Je to teda, řekněme, zase pojďme prakticky k tomu, k té myšlence třeba jako prostě uploadovat tu naši mysl do nějakého toho cloudu nebo tak. To je prostě ta představa, kterou já teda jako prohlašuju za vědeckou. Jo. A mám pocit, že když se podívám kamkoliv do teda toho technického aspektu vědy, jo, zase prostě tohle nebudou dělat vědci, to bude udělat technici. Tak možná, že to není věda, jo, koho tady vlastně jako v vozovkách napadám, jo, protože mezi vědou a filozofií, teda mezi technikou a filozofií je možná nějak ta věda a ta má ten přesah do filozofie a někdo si to možná uvědomuje tohle, ale myslím si, že jako z technického hlediska si to nikdo neuvědomuje. Pro techniku teda, nebo pro tu technicistní vědu je tohle to prostě nic, protože to nemám to jak uchopit, jak to přidat do jakýhokoliv popisu, který znám. Jo? Myslím tím opravdu jako popis matematický, fyzikální a podobně. Jo? Je to totiž, že proto jsem zdůrazňoval, že to východisko je redukcionistický, protože mě tady nějak jako se zakazují i vlastně některé emergentní jevy svým způsobem. Jo? Když někomu řeknu, že teplota je emergentní jev, tak někdo pokývá hlavou a řekne, no jo, ale statistická fyzika, jo, takže tam nějaké jako spojení je až do těch atomů. Byť můžu tvrdit, že prostě ze statistické fyziky bych na to nepřišel, ale přišel jsem na to, že ta věc je a teď ji můžu bez problémů vysvětlit. Jo. Ale to vědomí v tom smyslu téhleté jedinečnosti, to prostě není nikde v tom, co by se mělo dát teda. Nebo takhle, jinak to řeknu. To, co tady označuji za subjekt vědy, jsou ty věci, které se dají kopírovat. Takhle bych to řekl. To je možná to rozhodující. Dají se kopírovat, aspoň v principu. A domnívám se, že to, co je... Že ta jedna složka toho vědomí, tam, ta, kterou jsem tak jako neuměle se snažil označit nějakým průnikem těch několika slov, že to je složka, která se kopírovat nedá. Jo? A to je teda tím pádem pro tenhle ten popis nic, protože to jakože neexistuje, ale můj vnitřní, řekněme, prožitek nebo prostě můj vnitřní náhled mi říká, že to není nic ve smyslu, že by to neexistovalo, pro mě to zcela jako jistě existuje a ještě navíc jako je to vlastně to nejdůležitější nic na světě. To by mě zajímalo, jak to víte, protože vy jste jako nikdy kopírován nebyl, takže mi přijde, že, jako říct, že jste si jako jistý, jak byste se cítil během kopírování, že to je pro vás ta nejdůležitější nic na světě. Mi přijde, že to jako pokud chcete vycházet z tohohle, tak mi přijde, že je celkem správně, že ta věda o tom ani ta filozofická neumí nic konkrétního říct, protože to jste prostě zvolil jako předpoklad, který jako teď se snažíte rozšířit na tu, nebo no. Ale to byl takové jako to kopírování a takhle, no. To byl jenom jako popis toho, že jako my víme, co je vědomí a co jsem já a prostě. No, je to nějaké jako... Prostě cítíme a je otázka, jestli ta vaše umělá inteligence bude mít to vědomí. Jo. A tak to není moje, to není moje umělá inteligence. Bude říkat, že ho má, to je... Bude říkat, že ho má, přesně, jako v tomhle smyslu. No, právě tady ty všechny testy padnou. Já bych docela rád pochybnil to, jako jestli to víme, prostě jestli opravdu jako ve chvíli, kdy máme tak omezenou jako range, ten rozsah té naší jako zkušenosti, tak prostě co znamená, že jako z čeho bereme tu jistotu? Já tvrdím, že nemůžeme mít žádnou, jenom jakoby, když člověk vezme jako to, co je všechno právě ta jako židovsko-křesťanská kultura, co z toho je prostě vlápaň myšlení, co z toho je prostě nějaké jako naše pocity, které máme. Prostě já jsem jako,
tak mi přijde, já neříkám, že je to jako... Na příčku to ale jste možná zjistili, jako, že jsou jako rozdíl, velké rozdíly v tom, jak se vnímá, co jsem jako já. Já neříkám, že to nemá žádné jádro, ale přijde mi, že vzít jako základ zkoumání, jako, no já vím, co jsem já, tak prostě... No, dobře. Ne, tady jako slovo vím je vlastně strašně jako silný, protože mluvíme o vnitřních prožitcích. Jo? Halucinace jsou taky jako vnitřní prožitky a tak dále. Takže tady se jako nedá použít nakonec, a proto si myslím, že jsme samozřejmě mimo vědu, jako nakonec nelze vlastně použít nic jiného, než nějaký slovo já věřím. Jo? Je to moje zkušenost, já to jako vidím a vnímám takhle. A už jsem říkal, že to má spoustu společného s tím vzděláním a s tím, co vlastně, čím jako člověk prošel, jo, a to, co mám v paměti, je tam jako podstatný. Snažím se jít a nějak izolovat zážitek, jo, to by asi taky mělo nějak rezonovat, prostě nějaký jako nejhlubší vnitřní zážitek tohohle, ty unikátní perspektivy, kterou mám já na svět. Jo. Já jsem se narodil v nějakém čase, v nějakém místě a z tohohle místa koukám na svět a pokaždý, když se nad tím zamyslím, tak vlastně mě šokuje i to, že ten svět je třídimenzionální a já nevím co všechno. Jo? Prostě tyhle ty zážitky jsou, já jim prostě přiřazuju jako skutečnost. Jo? Prostě to jsou skutečné zážitky a jeden z těch zážitků je právě ten pocit té jako jedinečnosti tohleto pohledu na svět, který se nebude nikdy už opakovat. Jo? A nikdy předtím nebyl. Já jsem se narodil prostě v 70. letech, jo? Mohl jsem se narodit jindy třeba, ale pak bych prožíval něco jiného. A lidé, kteří žili přede mnou, budou žít po mně, prožívají prostě něco jiného. A tahle věc, ta moje perspektiva se nebude už nikdy v celém tom budoucím vesmíru opakovat. Jo? No a to je otázka. No to je, ano, to je otázka. Kdyby šlo jenom o to, o nějakou konstelaci tady v toho stavu, tak by se samozřejmě ve vesmíru, který by byl popsaný kvantovou mechanikou, teď jo, otázka, do jaký míry tohle fakt funguje s časem a tak dále, tak protože to je systém, který je vlastně periodický, tak by se měla opakovat. Jo? No, nedovedu si to moc představit. A to je tak jako maximum, co k tomu můžu říct. Jo. Já to beru jako prostě samozřejmě legitimní kritiku na tenhle ten pohled, ale... Já se nesnažím jenom to brát jako kritiku. Já se spíš na tím jako říct něco takového, že mám pocit, že to míchá jako víc věcí dohromady. A já jako neříkám, že tam není žádná nějaká jako zajímavá podstata duše, ale spíš jako v tom smyslu, že když třeba říkáte jako ten jednotlivý jako prožitek, tak mně přijde, že kdybychom dělali tu vaši kopii, teď jako kdybychom měli ty nástroje, kterýma se jim můžeme dívat do hlavy a třeba vizualizovat jako co právě se teda myslí nějakýma nějakou obrazovku, tak si myslím, že ve prostě 99% toho, co jste popsal, to jak vidíte svět, jak je 3D a tak, tak by tam bylo taky a vlastně by nikdo asi jako nespochybňoval, že tam jako... Jo, ale já to taky nespochybnu. A teď jako otázka, jestli tam je něco dalšího, tak mi přijde jako, že je potřeba oddělit velmi večlivě, nebo jako, že... No, já se o to nějak jako snažím. Já to vlastně, já z toho, že to jde oddělit, nebo že tam je něco oddělitelného, já z toho nějak jako úplně nevycházím. Já to spíš zkoumám vnitřně na základě nějakých těch myšlenkových experimentů. Jo? Ty můžou být různě neumělý a může v nich být samozřejmě nějaká jako logická chyba nebo tak, ale k tomu vlastně se člověk jako ani nemůže pomalu dostat k té diskuzi logický, protože by musel nejdřív najít nějaký úzký kroužek lidí, kde se shodneme na tom, že to je skutečně problém. Jo, tohleto. A my se vlastně že tady neshodneme a tak. Jo, je to prostě problém, který je dost těžký k uchopení, aby se vůbec o něm dalo diskutovat a jít v něm někam dál. Můžu se již tak zeptat, možná to trošku zlehčím tady v tom fóru, že ta moje otázka je v určitém smyslu naivní, ale já už ji kladu dlouhý léta a nikdy jsem na ní nedostal odpověď. Vemme si myšlenkový experiment. Spím. Jo, a teď přátelé vědci velmi, velmi geniální se rozhodnou, že během toho spánku udělají mojí kopii tak dokonalou, že prostě
nebude rozlišitelný žádnou metodou, jak se ty kopie liší. A mě nechají spát a probuděj tu kopii. Probudím se nebo se neprobudím? No probudí se ta kopie. Dobře, no. Ale kde bude to já? Bude to já v té kopii nebo nebude? Ne. Jo. A pak když je jiný já. Ale jiný já. Ano, jasně bude. Jo, tam to je přesně ta chvíle, kdy se sám se sebou člověk pohádá, kdo jsem teda já, protože no. Pomáhajte se jiný. A tam je ta bifurkace, no, že jsou dva tábory. A když řeknou teda, že jo, že se probudím, že ta kopie je dokonalá, tak se zeptám, co se stane, když se probudí i ten člověk, co spí. A jak se budou vnímat? A jestli já se probudím dvakrát, nebo jestli zůstanu v tom původním těle, nebo budu v tom druhém těle. Pokud zůstanu v tom původním těle, tak je to poměrně jednoduchý a pak zbývá vysvětlit, proč teda, když jsem i byl v tom druhém těle, proč tam nejsem. A když řeknu teda, že to nejde, tak se zeptám, co se teda nepřestěhovalo, nebo co se neskopírovalo. To je celý, no. Tak, já jsem to právě chtěl takhle, protože vlastně i já mám občas problém se do tohoto myšlenkového experimentu překlopit v tomhletom detailu. Jo, protože plno lidí to chápe technicky, že vlastně se prostě vznikne bifurkace těch osobností a každá žije svým životem a nic se neděje. Prostě je to, není to v rozporu s ničím. Ale tady ten rozpor toho já, jako jestli se přestěhuju nebo ne. A když se přestěhuju, tak jako co se stane s tím původním. A když se nepřestěhuju, co chybí k tomu přestěhování, no. Co se neskopírovalo. To je takový schrnutí toho, co jsem se snažil tady strašně dlouze říct. To možná, že jsme to mohli udělat. Ne, v pohodě. Jestli můžu úplně jako zase uvedení do nějakého prostě světa, který žijeme, jako to, jak dobře, tenhle myšlenkový experiment, jo, ale já moc nevím, čím se liší od reální situace, v které žiju. Když já, co jsem já, že jo, se musím neustále ptát. Já jsem ve vašich očích někdo, ve vašich očích někdo jiný. Tohle, já jsem prostě jeden, zároveň prostě vědec, zároveň, já nevím, milující otec, zároveň pěkná potvora, pokud jde, já nevím, když mám hlad a přede mnou je jídlo, to všechno já jsem jako zároveň já, jo, to prostě je opravdu, jo, takže vlastně na této rovině já v tom vlastně neviděl žádnou záhadu, jo, zkušenostní. No, já nevím, já teda si myslím, že k té záhadě dochází, kdy jako destilujeme tohleto všechno až na něco, a teď se nějak třeba neschodujeme úplně, jestli tam to něco jako opravdu je, nějaký jako takový element, který je nějak oddělený od těch všech věcí zkušenostních a toho, co tu moji osobnost utváří jakožto nějaký jako někoho z pamětí s těma interakcema a tak dále. Jo. Takže ta destilace může být nemožná, nebo ta destilace je možná nějakým způsobem jako prostě pochybená. Jo. To, ale já prostě momentálně nevidím jak, jo? Nebo nemám prostě dostatečně... Na základě mý zkušenosti, protože se léta ptám, si kladu tu otázku vlastně neustále, co jsem já, tak opravdu docházím k nic, čili v zásadě jako vy. A na základě mnoha referencí, které o tom různě jako čtu a získávám, tak opravdu nikdo prostě k něčemu jinému zatím jako nedošel. Jo? Ale no... No, ale podle mě není tohleto jako jednoduchý nic, že jo? Ono to není právě, ono to není to sůl, bez té empirie, je to navazování na předchozí články toho příběhu, je to ten akt, prostě to, co je percepce, kouknu do paměti, co bych tak jako vidět mohl, podle toho se kouknu a tam přidám takhle jednu tu věc, no. A někde se to rozmývá, prostě to je v pohodě, jako to neznamená taky, že to není věda, ona to je jenom věda tak jako pěkně preparadigmatická, že se ještě nevychodila ten slovník, ve kterým je to nuda, že jo? No, jako, jak říkám, já to, jako to je jeden ten aspekt, že mluvil jsem tady o nějaký té závorce a tak dále, ale třeba dělat fyziku bez téhle té závorky je prostě strašně těžký, jo? Protože člověk je pod vlivem všeho možného a když já si tu závorku prostě v práci nezapnu,
tak se mi tam prostě něco do toho, já to ještě navíc dělám fyziku, kde to nebezpečí je malinkatý. Jo, ale kdybych třeba dělal, já nevím, prostě nějakou neurovědu nebo takhle, tak prostě bez té závorky bych pořád měl možná někde jako jednu nohu v něčem, kde nechci být třeba. Jo? A to ne proto, že bych si myslel, že ty myšlenky nemají váhu třeba pro lidský život, ale prostě pro to konání toho, tý objektivní vědy, my taky potřebujeme prostě tenhle aspekt. Jo? Proto si myslím, že jako pro člověka jako takovýho je možný a naopak správný, jo, být rozkročený vlastně přes všechny tyhle ty disciplíny a přes všechny jakoby náhledy na svět, ale pro tu disciplínu samotnou, třeba pro biologii a tak, je možná dobře, že se závorkuje, jo, a zkouší, kam se dostane s tou závorkou. A pak třeba přijde někdy do chvíle, kdy ano, tady je potřeba tu závorku uvolnit, posunout ty hranice kousek dál, protože jsme na pokraji něčeho zajímavého. Ale ta závorka je podle mě důležitá. Fyzika jí má teda jako extrémně vlastně těsnou a to je to, co jsem se snažil tady ukázat. Ale vlastně jsem to nemusel ukazovat vám, jo? Ale spíš prostě lidem, kteří se myslí, že tuhle tu závorku fyzikální můžu připnout vlastně na všechno. Jo? Který si říkají, no to já, že doma se nechovám podle jako výpočtu k manželce, to je jenom prostě, že ten výpočet se nedá udělat, tak používám nějaký instinkty, jo? Ale v zásadě to nic jiného není. Já se doma podle termodynamických zákonů nechovám, jenom v práci, já jsem fyzik. No. A já jsem tady jako jenom nakonec vypsal nějaký tři otázky, které se lidi ptali, ale to můžeme diskutovat někde jinde. Jo. To jsou takové otázky, které jsem si malinko přeformuloval z toho, co se lidi ptali na různých jiných fórech. Pochopitelně, jestli jste si všimli, asi před půl hodinou se tam objevil díky tomu Zoomu takový jakoby obrázek, jako ikonka, byla tam napsáno, připojuji se ke tomu. To ve dvě, jo. Jo, a kdo?